Čau, posluchači, vítáme tě u druhého dílu podcastu Praotec a Zlosin. Zdraví vás Praotec. A taky Zlosin. A za chvíli vás pozdraví i náš host, první premiérovej. A strašně se na tenhle díl těšíme, protože minule jsme si tady povídali sami a teď si chcem povídat s někým jiným. Je to přesně tak, jak říkáš. Je to náš první díl s hostem. Druhý díl je první díl. Druhý díl je první díl, to je super. To se nám povedlo. Jo, výborně. Dobrý, hele, ať se do toho nezapamatáme jako minule a nepovídáme tu skoro ty dvě hodiny bez půl hodiny, tak dneska to bude hodně o matematice. No, já už jako moje hlava začíná... Jo, tak jo, hele, já to urovnám na pravou míru a já potřebuju něco od minulýho dílu srovnat a to je puštík. Puštík je Malásová, o který jsem se tady minule tak krásně rozmluvil a chtěl jsem k ní říct zajímavost a totálně jsem to zmatlal, kdo jste to neslyšel. Pusťte si náš první epizodu, kde to uslyšíte, jak to nemělo být a já jsem si to radši vyfotil a je to taková zajímavost, že puštíci nedokážou hýbat očima, ale za to dokážou otočit hlavou o 270 stupňů. Takže takhle to je. To je skoro dokola. Jako kolem svý osy, skoro. No a dopočítáš to, kolik je to do 360. A jsme zase u té matematiky. Yes. Já a matematika, to je hrozně špatný. To znamená, jestli tenhle díl bude hodně matematický, tak z mojí strany bude hrozně špatný. Hele, nám se tady hlásí host, my jsme teda ho chtěli nechat mluvit tak za 5 minut, ale... Ne? Ne? Tak to pak dáme jako doplňující. Tak to dobám jako do... Napovídá. Jo, on napovídá, řekni to. Ale tak my ho nepředstavíme, ale řekne, kolik to zbývá do těch 360. 90 stupňů. Takže pravý úhel mu tam schází. Aha. Přesně tak. Super. Tak jo. Brutal strat. Puštík je uvedený na pravou míru a my vám chcem v návaznosti na ten první díl vlastně poděkovat všem těm lidem, kteří si to pustili, kteří nám dali nějakou zpětku, kteří nás pochválili a my si to strašně vážíme. Já tady jako trošku osobně chci poděkovat Pavlovi do Irska, protože to byl úplně skvělej sentimentální vzkaz a strašně, strašně díky za tu odezvu i od lidí z mojí generace a strašně si to vážím. Vážím si všech vzkazů, všech reakcí a děkuju. Já se musím jenom přidat, je to hrozně skvělý, kdy vlastně mi chodily zprávy od lidí, se kterými se třeba ani tolik nevídám, nebo jsou úplně z jiných sociálních bublin, než ta, o který jsme se tady hlavně bavili, což byla hlavně ta hudba v minulém díle. A prostě se to poslouchali, psali mi, jo, poslouchám to prostě u hraní na PlayStationu, poslouchám to u tohodle, dal jsem to celý a je to fakt příjemný povídání, i když jako ty kapely třeba neznáte, tak se vám to líbilo a pro mě to znamenalo hrozně moc. A rád bych ještě teda zpětně k minulému dílu uvedl na pravou míru, že když říkám foaje, tak myslím fopa a nejsem úplnej debil, ale je to takový interní for. Takže já jsem jako velký debil, ale ne zas takovej. A fopa a foaje mám jako uvedl. Ale a co je to foaje teda? Foaje, ty mě chceš vykoupat, vy? Ne, foaje je předsálí v divadle. No nechci tě vykoupat, ale víš, jak jsme to tady měli vyrovnaný, matematika, čeština, biologie, to jsou vlastně takový vzdělávací pořad. No, přesně tak, kostičky. Budem se loučit, vypněte nás, prosím, ať nebolí vás hlov. Nebolí vás hloch? Hlova? Hlova. Tak končily kostičky. No to já neznám, jako znám to jako, že to existovalo, nikdy jsem to neviděl, to jsem byl asi velký. Já jsem byl malý. Jo, odpovídal jsem s tebou, nekoukal na televizi. Tak jo, takže děkujeme. Já nevím, jestli chceme říkat úplně čísla, ale bylo minimálně, co se týče ne-youtubeových kanálů, skoro 200 poslechů, což jsme ani nečekali.
a hlavně jsme čekali i nějakou větší kritiku, takže jako pokud nám někdo něco k tomu chcete říct, že se vám něco nelíbilo opravdu, že vás serem, tak nám to napište, řekněte, když se někde potkáme, my to zkousneme a v příštím díle si to s váma vyřídíme. Nebo to prostě udělejte tak jako všichni, založte si anonymní účet na Google a napište nám to na YouTube do komentářů a dejte 4 dislikey. Ještě teda poslední věc, který bych se chtěl vrátit, je výherce naší soutěže, kterou jsme minule vyhlásili. A to člověk, který vystolkuje můj YouTube kanál a okomentuje video. A vítězem se stává můj kamarád Standa, kterýmu nikdo neřekne jinak než Kostiřez. Takže my ti gratulujeme k tomu, že nemáš kosti a stáváš se výhercem a zdravíme tě tady v podcastu. Jo, já zdravím taky, díky moc. Tak a než už se dostaneme k hostu, tak dvě věci. Jedna věc je, rozdělili jsme naše sociální kanály, najdete nás na Instagramu, Facebooku, Twitteru, YouTube. A YouTube. A samozřejmě budeme rádi, když nám dáte follow, když tu naši epizodu třeba i nazdílíte někam, nebo o ní řeknete kámošům, protože nám to pomůže. A webovky máme. Máme webovky, to je pravda. Máme svoji vlastní doménu, to je úplně neuvěřitelný, můj splněný sen. Ty webovky ještě budeme rozvíjet, ale i tam už něco najdete, minimálně odkaz na první epizodu. A já bych ještě chtěl jednu věc, takový malý summary, co se vlastně událo od minulý epizody. Událo se toho dost, my bychom asi vypíchli dvě věci, a to Puštík Fest, na kterém byl Zlosin, a pak Megaton Fashion Show, což byla velmi inspirativní záležitost a je to škoda, že o spoustě věcí nemůžeme mluvit. Jako z našeho pohledu to bylo spíš Megaton Backstage Show. Yeah. Řekni něco o Puštíkovi. Řekni... Ne, o té hlavě. No to už jsme právě vyfouk, ale já jsem se teda vypravil na Puštík Fest, z čehož bylo takový krásný výlet s takovým menším fiaskem, který tady asi taky zmíním. Nicméně, abych se vyjádřil čistě k té akci, tak Ivan slavil první narozeniny s labelem Puštík. Udělal to v Brně v kabinetu Moose, pozval si tam spoustu skvělých kapel. Schválně jste tam všechny z hlavy, byli tam Repellent SS, byli tam Fiasco, I Am Pentagon, Laura, Bonus Americi, Hopes, Decultivate, Idea s labelu Tě nikdy a... To vypadá, že jsem chytil všechny. Asi jo. Fiasko si říkal? Fiasko jsem říkal. Hele, já mám jenom takový postřeh, říká se Laura nebo Lavra. Já nevím, asi Lavra, ale řekl jsem Laura. A asi 4x jsem se tam někoho zeptal, jestli dneska hraje bez tygrů. A hrála co? Nikdo mi za to nerozbil hubu, takže to byl fakt jako úspěšný fórek. Každopádně Lavra teď vydává na Puštíkovi desku. Jo, rozhodně to stojí za čeknutí, je to hodně zajímavý projektík. Za slovo projektík si dávám facku. Proč? Protože je fakt divný. Projektík. No. Kapelka. Koncík. No, koncík je super. Lidičky. Ty nechodíš na koncíky. No, jezdím na festiáčky spíš. Festiáčky. Hlavně, když jdou lidičky, víš co? A jo, to je nice. To chceme. Jo, dobrý. Hele, to se někde najídla. Byl jsem. Já se to neodpustím prostě. No, samozřejmě. Já jakoby tím, že tu akci podporoval i Pizza Punk, o kterém jsme mluvili. Jsme o něm minulý díl, nebo nemluvili nakonec? Já myslím, že jsme o Pizza Punk nemluvili. No nicméně jsem se teda vydal do Pizza Punku, který přímo k Puštík Festu měli meníčko. Měli tam 3 pici pojmenovaný podle kapel, který hráli na Puštík Festu. Otevřeli jsme dveře do Pizza Punku a až po dveře stáli lidi čekající na jídlo, takže se tam absolutně jako bych to nestihl, protože Repellent SS hráli dost brzo a já jsem měl chvilku jenom na to, abych si dal check-in na hotel a najet se, takže jsem pak skončil v centru na nějakých belgických hranolkách. Takže jsem to, ano. Takže jsem zradil Pizza Punk. A Vegan Sweet Bar? Vegan Sweet Bar jsem chtěl jít v neděli, ale měli zavřeno. Aha. To bylo jako velký zklamání, když jsem jako po cestě na vlak brečel. Skoro. A pak se mě nějaká paní ptala na cestu a jsem jí řekl, že nejsou z Brna. Tak jsem jí zklamal. A pak mě zklamal Pizza Punk. Teda Pizza Punk. Vegan Sweet Bar. No a pak jsme... Byli tam Food Not Bombs na Puštík Festu. Měli bagety.
který byly strašně dobrý, ale strašně česnekový, což si myslím, že trošku jako, nevím, jestli jim to třeba neřekl Ivan, aby jako způsobil ten chaos, takže s kýmkoliv si tam mluvil, tak jim stáhnul z držky strašně česnek. Bylo to moc krásná party. Skvělý. Dobrý, takže jsi to užil. Bylo to skvělý, hele, nádherný. A ty jsi měl nějaký zajímavý zážitek se spaním, co? No, to je tak, když si řeknete, že si to uděláte hezký, jedete do Brna, buknete si hezký hotel, což v mém případě bylo Sono, 1500 za noc, designovka, 4 hvězdičky, není to moc punk, ale přece jenom člověk se chce pořádně vyspat. Dorazíte kolem 1 ráno z Puštík Festu, přijdete na ten krásný pokoj a slyšíte, jak tam dunějí ty diskohity z 90. let, tak si otevřete ten program toho music klubu a zjistíte, že tam je 90s party, která do 5 do rána jako hraje tak strašně silně, že i špunty, který máte zadarmo na hotelu, vám nepomůžou. A když to v 5 ráno jako začalo končit a já jsem si říkal, ty vole, yes, já se prostě aspoň ty 3 hodiny vyspím, tak moji sousedé přes zeď za mnou začali hrozně hlasitě a agresivně souložit. Což jako by ty špunty nějak tak jako zvládali, ale takový ty jako fakt vyhrocený výkřiky to úplně nedávali a slyšel jsem tam hlášku, kterou asi do konce života nedostanu z hlavy a bude mě pronásledovat, a to je: Ježiši, ty jsi dobrý! Takže prosím vás, tohle fakt ne, to se nehodí. No, takže to je můj zážitek z Puštík Festu. No, super, ty jsi mi úplně vyčerpal mý minuty pro summary. Sorry. Ale ne, tohle bylo fakt přínosný. Každopádně já teda rychle zmíním Megaton Fashion Show, což je vlastně benefikční akce, kde kapely, designéři, potažmo nekapelní projekty předvádějí svůj merch, svý designové věci, a já jsem tam vlastně předváděl triko klubovny, což byla moje první zkušenost jako model, kdy jsem musel zvládnout i nějakou choreografii chůze na molu, nespadnout z toho mola, dojít na správnou pozici, otevřít krabici s pizzou, a to jsem všechno zvládnul s tím, že teda otevřít krabici s pizzou, tam zvítězila prostě hrubá síla, já jsem tu krabici rozerval. Bylo to fajn, takže to byla jedna věc, a druhá, jak už jsme tady zmiňovali, naše backstage tour, kdy víceméně zbytek fashion show jsme strávili v backstage s většíma i menšíma hvězdama naší pop music. Jsou Hentai Corporation pop music? Jsou super music. Jsou populární? Jsou populární, takže je to pop music, ano. Tímto zdravíme Radka. Byl jsi skvělý. Tak a jako fakt jsme si to užili, a já jsem po dlouhý době přišel domů po půlnoci, což se mi jako tak často nestává, naposled teď ve čtvrtek a včera. A myslím si, že na to ještě mám, takže asi začnu víc flámovat. Tak a tímto se dostáváme k tomu hlavnímu našeho podcastu. Máme tady hosta. Kdyby jsme měli obraz, tak ho uvidíte. My vám ho teď zkusíme trošku představit. Jak popsat. Popsat, jak ho vnímáme a jak ho známe. Takže za mě. A neřeknu jméno. Jméno řekne sám, co vám představí. Tak já našeho hosta vnímám jako takového milého chlapce s foťákem, potažmo kamerou, který víceméně většinou se směje. Když mě pozdraví, tak vím, o koho jde. A dost často se potkáváme na koncertech a máme, myslím si, dost fajn vztah, a proto vlastně tady je. Ty zlosine, máš nějaký postřeh? My jsme se vlastně do dneška neznali osobně. Vnímám ho jako strašně talentovaného člověka z toho, co vidím na internetu. A když jsem se o něm bavil třeba s Kachnou ze Skywalker, říkal jsem mu, že s ním budem točit, tak mi řekl, no tak jako ty myšlenkový pochody budete stíhat, že je to strašně kreativní člověk, strašně skvělej, a slíbili jsme, že ho popíšeme, takže dneska má šedé kalhoty, olivový long sleeve, vínový kulich a tetování na levé ruce. I na pravé.
Je napravo. Protože ty to vidíš, no. Jo, a boty, to jsou kroksy. Počkej, takhle vy... To... Počkej, tak teď jsi trošku... Aha, kurva. Teď jsi trošku vykolejil, protože jsem nikdy neviděl takovýhle kroksy. Co jsem právě chtěl, abyste vypíchli. Ty, já mám kroksový boty. Ale my to asi pak hodíme na stories. Jo. Na náš Instagram, protože... Jsou dobrý, držej. A to jako normálně to nejsou pantofle, to jsou prostě fakt boty kroks. Jo. No to je neuvěřitelné. Za stejnou podrážku, jak ty pantofle. Fakt? Moc dobrý. Skvělý. Tak jo, tak tohle byly naše slova a teď se nám představ, chlapče. Tak čau všichni, kdo to poslouchá, vůbec nevím, kdo to poslouchá, ale díky, že to posloucháte, pokud to posloucháte. Já jsem Jáchym Belcher, asi tak mě zná většina lidí, protože jsem nikdy nepřišel na uspokojovou přezdívku. A jo no, a ahoj a díky kluci, že jste se sem vzali. Jo, to mě rádi, protože my na tebe slyšíme totiž samý dobrý reference a ohlasy, já nevím, jak to děláš. Jako teda já si myslím, jak to děláš, protože co tě znám, tak jsi prostě fajn člověk a buď se to zlí někam jako dobře dokáže schovat, anebo fakt jsi prostě tak skvělej a hodnej a že to tak prostě je. Jo, to... Já to mám dobře schovat, já to jsem profík. Super, super. Od malečka. A přesně jak řekl Zlosin, taky tě vnímám jako prostě hodně talentovaného člověka s kupou zájmu, zásahu do všech směrů umění, snad neumění. S kupou jako loutkářem. Pardon. Ano, Josef Skupa z Plzně. Jo, takhle, vidíš. No. Jo, já jsem strašně měl rád Hurvínka. Jako mám ho na vinilech, to jako spousta lidí má prostě na vinilech to, kapele, to má na vinilech Hurvínka. Já jsem asi jediný, kdo se Hurvínka bál. Já jsem ho mega poslouchal, jsem nikdy nebál, moc já, dobrý. Čekovnej kluk. Mě jako dítě vzali do divadla na zpěvla o Hurvínka a já jsem prostě zůstal ve foaje a bál jsem se jít dál. Hele, tak oni teď hrajou i představení pro dospělí, mohli bychom jít na zpěvla o Hurvínka. Město hříchu, nebo něco takového. No, akorát už to teda nemluví Skupa, no. A už ani Kirchner. Protože já mám jako většinu desek teda s Kirchnerem, no. Ale zpátky... Pardon. Zpátky k Jáchymovi. Jo, o čem začít, protože já tady mám... Klidně se na něco volně zeptej. Já se volně zeptám, protože ne, já se ani nezeptám volně, já se zeptám vlastně, jak my jsme se setkali na koncertě s foťákama v ruce. To jsem přesně chtěl říct, no. To je dobrý, že si pamatuju ještě, když mi bylo nějakých 18 a začal jsem fotit, nebo fakt jsem se dostal jako slepý k housem k focení koncertu, protože kamarádka fotila koncerty. A já jsem říkal, to je cool, to bych chtěl taky zkusit. Teď jsem jako měl foťák třeba 2 měsíce. Zrovna jsem začal chodit na školu, kam jsem teda šel s tím, jakože budu fotit. A tak jsem tam začal jsem chodit, vypadalo to na hovno, ale tak jsem sledoval, jako vždycky jsem byl takový, že jsem koukal, kdo dělá to stejný, co já. A koukal jsem, jak to dělají a jestli to dělají dobře nebo ne, a jestli chci být lepší nebo ne. A pamatuju si, že jsem se tak jako různě potkával s různýma lidma, kteří přicházeli, odcházeli, ty se tam furt objevoval tam a zpátky. A já jsem se vždycky bál, to byl ten jako hustý potetovaný fotograf, co má fakt hustě rozmáznutý fotky. A jsem jako se snažil přijít na to, jak to dělá. A pak počas jsem na to přišel nějak náhodou úplně. No a pak si pamatuju nějaký ten moment jako. 2 roky později třeba, nebo něco, tak jsme se snad poprvé pozdravili a to bylo proto, že já jsem věděl, kdo seš, bo to jako poprvé, co jsem tě viděl, ale vlastně, když jsme se tak pozdravili, tak ty jsi na mě snad nějak zareagoval. Já jsem říkal, hej, to je Libový, on ví, kdo jsem, tak to už jsem si patřím, protože já jsem vždycky chodil na ty koncerty a nikoho jsem neznal, takže jsem si tam tak jako vždycky vyfotil fotky, dal jsem si pivo, kouknul jsem se na to, říkal jsem, páni. To je hustý, pro mě ta hudba ještě celá byla jako ty breakdowny, to je no, jasný. Historika sama o sobě, ale no, takže fakt jako je to dobrý, protože jsi vlastně úplně od začátku jakoby tak nějak okolo toho, co dělám, což je fakt. Jo, to je pravda a hlavně je super, že držíš, protože za ty roky, co fotím, se fakt prostřídalo spoustu fotografů, řekněme z té mladší generace. A ne každý vydržel, jo. Jako není to nic špatného, prostě člověka to baví, pak to člověka přestane bavit. A
ty se držíš. Jako já si myslím, že je to možná i tím, a když tak mi to vyvrať, že kromě toho focení děláš jiné věci. Že tě to třeba že nevyhoříš, jo? Což se třeba občas stává mně, že ač jako dělám i jiné věci, tak jako to focení je taková priorita a občas se mi stane, že fakt mě to nebaví. Hele, jako myslím si, že to potká podle mě úplně každýho, kdo začne dělat něco, co má rád, jakoby prostě pro lidi, nebo pro někoho ještě jinýho, nebo když to, jakmile to snaží dělat úplně jenom sám pro sebe, tak vždycky nastane nějaký moment, když se to trošku nebaví. A pro mě teda jakoby to dobře řekl, že mě to v tom drží to, že dělám, se furt snažím jakoby najít něco dalšího, co mě baví, protože já jsem dřív hodně fotil koncerty, teď se objevím na koncertě 3x, 4x do měsíce. Moc ne. A počkej, 3x, 4x do měsíce je ještě dost jako velký číslo oproti některým lidem. Ale je to jakoby... Ale já se jasně rozumím. No. Tak jakoby, no, takže teď už chodím a často si neberu ani fotě, už si říkám, dobrý, teď jsem tady jako odpočívat a užít si to. Ale je to přesně, jakože jsem se vždycky mě něco baví, tak u toho chvíli vydržím a pak si musím vymyslet něco, co mě u toho jako chytne znovu, protože jinak mě to přesně nebaví. A i tak je možný jako se dostat do toho, že to člověka nebaví, si myslím, když je toho prostě moc. Ale ono to k tomu patří, no, a já se vždycky jasně. Řeknu, jako přejde to a pak se to zase vrátí, pak je to zase o kus lepší. Takže to vždycky... Hele, a vedlo to ta cesta... že si začal fotit a pak si třeba začal točit, protože druhá věc, jako koho tě vnímám, je kameraman, režisér a tak. A bylo to jako fotím, hele, ten foťák umí natáčet, zkusím je točit, nebo to šlo třeba souběžně, nebo třeba úplně obráceně. Tohle cesta byla hrozně klikatá a neurčitá. Já jsem jako vždycky, jsem od malička hrozně přemýšlel, čím se chci živit a vůbec jsem nevěděl. A teď jsem říkal jako... No, chtěl jsem být takový, že jsem si říkal, jako chtěl bych dělat něco, co je příjemný, ideálně, a co by mě jako bavilo, tak jsem hrozně dlouho chtěl být taxikář, protože jsem říkal, jestli, ale jako jezdíš v autě, víš co, teď jsem věděl. Tohle je super. A my jsme občas jezdili jako domů, ještě když jsem byl v Českém Krumlově, protože nejsem z Prahy, jsem z Českého Krumlova, krásné město pro všechny, kdo se tam plánuje podívat, jeďte tam, ale jeďte tam v zimě, protože je to fakt krásný a není tam milion turistů a je to mnohem příjemnější. No ale tam, jak jsem vyrostl, tak jsme vždycky jako jednou za čas jsme prostě si udělali radost a jeli jsme taxíkem domů a to stálo to teď jako celých 50 korun dojet prostě z toho náměstí Krumlovského až k nám domů. Já jsem říkal, 50 korun, to je strašně moc peněz, to nevidím za celý rok. Ale jsem říkal, taxikáři, ty se musí mít dobře, že si to všechno nechají. A pak jsem zjistil, že si to nemůžu všechno nechat, tak jsem říkal, OK, tak taxikář bejt nechci. Čím teda budu? A hrozně dlouho jsem přemýšlel a někdy na Segřiných narozeninách, prvních nebo něco, jsem se bavil s nějakým rodičem, který se tam přišel podívat se svým děťátkem taky. Ten se mě ptal, na co, čím chci bejt a já nevím proč, ale já se fakt pamatuju, a já se v tu chvíli jsem si nějak řekl jako, jo, tohle je fakt jasný, já chci být přece režisér. Já jsem řekl, že chci být režisér a od té doby jsem se toho držel, protože pak za mnou přišel teďka a říkal, hele, tady ten kamarád mi říkal, že si mu říkal tohle, a tak to už jsem jenom vystratil tvář, kdybych řekl něco jiného o půl hodiny později, tak jsem řekl, jo, tati, víš, já chci být režisér. A pak jsem teda začal to říkat hrozně moc, jo, bylo to fakt dobrý a s tím jsem byl spokojený a vlastně než mi bylo nějakých 16, tak jsem byl v pohodě prostě s tím jenom říkat, že budu režisér. A občas jsem něco natočil, ale jsem se snažil dělat něco hustýho, ale vůbec jsem si neuvědomoval nějakou technickou stránku té věci. A pak jsem vlastně přešel na školu, kde jsem chodil na tu přírodní školu, kam jsem chodil částečně kvůli mamce, protože já jsem vždycky chtěl dělat něco hrozně. Ale počkej, přírodní školu, jako to jsou takový ty lesní školy. Když je třeba lesní školka, tak je pak lesní tak škola. Jako gymnázium verze tohodle. Jo, jasně. V podstatě. Bylo nás to 70 úplně dohromady. Každý měsíc pomalu jako byl nějaký malý výlet, každý týden, každou středu se chodilo na nějaký projektový dopoledne nebo něco. A bylo tam strašně moc přírodních aktivit. No. A mě se to strašně líbilo, takže to mě tam dostala. A já jsem se tam furt nebyl úplně jistý, jestli to přesně chci dělat, furt jsem hledal jako něco jiného, když to bylo skvělý. Jako jsem hrozně rád, že jsem tam byl.
ale jak to se mnou šilo, tak jsem se rozhodl přejít na Eduzo, což byla střední umělecká škola, kde jsem, jako, kde nebyly oproti přírodní škole zase vůbec žádný nároky. A tam jsem v podstatě si řekl, dobře, tak jestli chci fotit, tak bych teda už měl začít, protože bylo 17 nebo 18, když jsem tam nastoupil. Mm-hmm. A v tu chvíli jsem začal řešit, dobře, tak jako nauč se fotit nejdřív, nebo to bylo jako můj první pozdík. Já jsem si, viděl jsem Potomky lidí, který, jako by, to byl krásný film a dřív jsem nekoukal na tolik filmů ještě, takže jsem si to nesl sebou jako pár měsíců a teď jsem říkal, to byl fakt dobrý film. Tak jako, a tam jsem se všimnul, že každý záběr byla dobrá fotka. Jsem říkal, jo, tak musím udělat nejdřív, musím být schopný udělat fakt dobrou fotku. A potom, až můžu natáčet záběry, aby se někdo vůbec chtěl koukat na to, co chci natočit, protože se můžu snažit přiběhovat, jak chci, ale když to bude vypadat hrozně, tak to není to, co chci dělat. A ty jsi tam nastoupil na nějaký obor? To já jsem koukal, že tam je jako víc těch oborů. A každý rok jsou tam jiný obory, mám pocit, jo, takže vůbec nevím. Ale a ty jsi nastoupil na co teda? Animace a multimédia to bylo. A to byl jako jediný, který v sobě měl předmět audiovizuální tvorba, který ale teda se vší úctou k našim učitelům všim, jako nevím, naučil jsem se tam. Nic jsem se tam naučil, jakoby tam audiovizuální tvorba nebyla prostě, jako my jsme tam felili a to v podstatě jako by to vypadalo tak, že když tý třídě se do něčeho nechtělo, tak to bylo, oni měli, to bylo všichni tam byli tak hustý, jo, ty žáci, protože to bylo všichni umělci a bylo tak jako stylový a všechno, já jsem tohle vůbec neznal, z přírodní školy jsme všichni byli skauti, špinaví, nestyloví, ale hustý prostě, nebo tak, jak jsme si říkali, že to vynahradíš prostě tím, co máš uvnitř. A tam to bylo přesně naopak, tak jako si všechno ukázal prostě, ale nemusel se, ty lidi nebyli zvyklí nic moc dělat, to znamená, že vlastně na těch hodinách jsme nikdy nic moc neudělali. Ale tak dala ti ta škola něco? Dala mi to, že jsem si řekl, OK, tak se to musím učit sám. No. Jo, takže. Nebo protože už jsem si vydupal to, že jsem na to šel, pak jsem na to přišel a říkal jsem si, to jsem posral, tak jsem potřeboval nějakým způsobem být schopný před rodičima obhájit to, proč jsem teda odešel z té školy, která byla. A měli jste třeba tam napůjčit nějakou techniku, nebo prostě si s tomu musel? Jo, nějaká technika tam byla, ale tak to byly videokamery a tak. Tenkrát už jsem věděl, že chci natáčet na zrcadlovku, aby to mělo aspoň trošku filmový look, když to chci dělat hrozně levně. Mm. Protože můžeš aspoň měnit ty objektivy, to znamená, že když my nás tam jakoby nechali něco natáčet, ale vrazili nám do ruky takovou tu videokameru, kde zoomuješ takovým tím malým tlačítkem nahoře a vejde se ti to takhle do ruky. Já jsem si říkal, oh shit, to je v prdeli, tak tohle jsem přesně doufal, že se tady nestane. No a... No hele, teď na to některý to kapely natáčejí klipy, ne zase? Hele, ono to... Ne, a já na to taky natáčím, nebo... ale on musíš mít jako... Musí to jít dohromady s tím konceptem, který máš. Nebo mi přijde, protože jako nemůžeš říct, jako hej, jdu natočit něco, co bude vypadat hrozně hollywoodsky a vzít se na to takovouhle kameru, nebo ty potřebuješ vědět, že tahle kamera má určitý výstup obrazový. A když ty víš, že ten, a ono to nějak působí prostě, a když ty víš, že to chceš dostat do toho, co děláš, tak to je v pohodě. A nebo když nemáš jinou možnost, tak to prostě zahrát tak, aby to vypadalo jako záměr. Ale určitě jakoby. Takže nemám nic proti tomu s tím točit, ale určitě to má jenom své místo. A když jasně, je to o nějakém záměru, o nějaký vizi. Jako hrát metalcore na akustiku, to prostě jako můžeš být dobrý, ale nikdy to nebude znít správně úplně. Prostě. No. Hele, a takže chápu to dobře, že pak ta muzika třeba byla jako i spouštěč, jako že tě to jako dostalo k tomu focení a pak následně třeba i točení klipů, ke kterému se ještě dostaneme. No tak ono, teda jo, já jsem si uvědomil, že jsem úplně odbruslil od toho. Takže, abych to teda ještě úplně spojil s tím, co dělám teď, tak já jsem chtěl být ten režisér a pak jsem na přírodní škole jsem od toho trošku úplně opustil. Začal jsem hrát ve skupině, chvíli jsme hráli v punkové skupině MRV, fakt dobrý shit, máme videa na YouTube. Máte to profil jo. Na Benzonu? Na Benzonu je taky profil, je to MRV, vypadá to jako panáček na člověče, nezlob se, a je to fakt mrda. Určitě doporučuji všem. Nebo já už tam nehraju asi 4 roky. A hraje ta kapela ještě? Hrajou pořád, nebo oni hrajou. To je těžko říct. Existují. Existují, přesně.
Ale je to sranda, myslím, že to určitě stojí za poslech. No ale my jsme právě byli hrozný pankáši, vždycky jsme někde hráli a strašně to trvalo, než se... No a to bylo vlastně co, já jsem si našel místo toho, že bych byl teda režisér, tak jsem říkal chvíli, protože jsem začal hrát na kytaru až někdy ve 14 a v 15 jsem hned začal hrát v kapele a nic jsme neuměli, že jo. Ale bylo to radost. Takhle začala spousta kapel a spousta kapel jako takhle i pokračuje. No právě, to nás utěšovalo, tak jsem říkal, hej, budeme jak Nirvana, bylo to v pohodě. No, ale... Takže já jsem si jednu dobu i říkal, hele, sedu na to být režisér, to budu roková hvězda, víš to. No, to jsem si říkal, to taky nemusí být úplně špatný život, tak to bych chtěl zkusit. No, já jsem vždycky chtěl dělat něco, co bych si aspoň užil, jo. No a tak jsem se chvíli hnal zatím a jak jsem hrál v té kapele, tak jsme hráli a chvíli to trvalo a pak se nám časem objevily jako na koncertě nějaký fotografové. Já si pamatuju, že to vždycky tak strašně... Nebo to jsem si sebou vždycky nosil z toho, jakože jsme se těšili na fotky. Pak přišli za 3 týdny, bylo jich prostě 7, nebo tak a byly prostě hrozný. A jsem říkal, ty vole, jako já kdybych stál pod tím pódem, tak se vyfotím líp než jako tohle. No a pak vlastně, když jsem začal fotit pro toho Tašiho, tak, nebo to bylo úplně fakt okrajově, ale měl jsem najednou možnost, tak všechny ty kytaristy, kteří tam stáli, jak jsem stál, a tak jsem říkal, hele, tak jo, tak teď vím, jak ty fotky vlastně chceš, když na tom pódiu stojíš, mm-hmm. jsem říkal, OK, tak to bych mohl vlastně zandat. Tak jsem to začal zkoušet a fakt asi se to prolnulo právě přesně tím, že jsem jakoby byl nejdřív na té druhé straně a říkal jsem si, jak by to mělo vypadat, takže potom, když jsem začal fotit, tak se to rychle nějak dostal ven a já nevím, ty fotky, teď když se na to podívám, tak se mi začaly líbit až třeba 2 roky, nebo se mi začíná trochu líbit, co dělám třeba až 2 roky potom, co jsem s tím začal pokusovat, takže... Jo, tomu rozumím. Ale nějakým způsobem se to lidem líbilo i předtím a dostal jsem se mezi to, co dělat. No a pak právě z toho... Ale já ještě skočím jenom do řeči, Taši, no. To je Brainwave Production. Taši dělá Brainwave Production, přesně tak. Ten začal právě dělat všechny možné jakoby koncerty breakdownový, který já jsem vůbec nevěděl. Já jsem třeba vůbec netušil, že existuje jako nějaký core nebo něco takového. Já jsem tomu říkal nový metal, když jsme hráli. A jak jste se teda potkali s Tašim, vy se nějak jako znáte? No, to bylo taky, když jsem hrál v kapele. Jo. On totiž Taši hrál... to nevím, jestli on chce, aby vůbec někdo věděl, ale já to řeknu. Výborně. Taši hrál totiž ve skupině The Calibre, myslím. Ještě s Matějem Chalupou, jestli znáš Matěj Chalupu. Minimálně podle jména, jo. A Petrem Jirzákem, což jsou, jako oba dva mají jakoby jsou takový, jakoby, nebo všichni jsou takový postavičky v podstatě, jakoby na tý, jako v tom svém okruhu, ale na té hudební scéně mi přijde trošku částečně. Petr už je spíš jakoby pařmen, ale tenkrát jako si pamatuju, že to byl prostě takový, jakože si z něj všichni dělali srandu, že chce být Kurt Cobain a vlastně z Matěje Chalupy taky. Ale bylo to skvělý, myslím, jakoby nikdo z nás neuměl moc hrát na ty nástroje. A Taši tam hrál na basu, protože že tam jako drtil tequila, že jo, klasicky. A teď jako by měl ještě dlouhý, vlastně měl krásně dlouhou jakoby černou basu, tyhle, to jsem si vždycky říkal, tyhle, tak takovýhle nástroj bych chtěl, že jo. Nebo protože jsem měl vždycky nějakou kytaru, kterou jsem si půjčil od kamaráda nebo od tačky. A takhle na těchto koncertech jsme se potkali a on potom začal dělat nějaký menší akce, nějaký jako jasný indíčka dohromady s metalama, který jsem vůbec nechápal. A přes tu kamarádku, kterou jsme měli společnou známou, která pro ně fotila ty věci, tak ona se na to, jako ona to asi tolik nebavilo, tak jednou mi dohodila koncert a od té doby jsem pro Tašiho vlastně chodil fotit všechno možný. A bylo to takový, jako, že jsem to bral, že se to tím prostě naučím. Jasně, já myslím, že i na Tašiho koncertech jsme se podle mě potkali. A jako ty jsi musel tyho fotit. Já jsem jako na Tašiho koncertech samozřejmě fotil taky a tam jsme se určitě jako potkali. No, právě. Tam jsme se určitě začali vídat, protože já jsem hodně dlouho nefotil vůbec nic jiného než Tašiho koncerty. Jo. Jasný. To je exkluzivita. Ani jsem si to pořádně nenaučtoval. Ale to je v pohodě, Taši. Já se toho stejně vážím. To vidíš to. Hele, a chtěl by si, aby ti to, nebo v té době, kdy jsi třeba fotil tady ty koncerty, chtěl jsi za to třeba nějaký prachy, nebo fakt to bylo jenom o té zkušenosti? A to bylo vždycky podle toho, co to bylo. Nebo já jsem to vždycky bral, že to dělám a učím se u toho trošku. Já jsem k tomu vždycky měl trošku, nebo jsem se snažil držet takový nějaký odstup, nebo vždycky mi přišlo, že dokud nejseš fakt hustý, tak je furt od těch lidí částečně laskavost, že ti se tam vezmou a nechají tě prostě fotit a něco ti za to dají. Takže já jsem vždycky šel tak nějak jak cestou nejmenšího odporu, že jsem řekl, hele, já nevím, protože když vidíš, že jako na koncert přišlo 20 lidí,
s 50 no, korunou, jasný. tak jakoby a půlka toho jsou, nebo jsou ty dvě kapely, co tam hrajou, nebo když je tři kapely a přijde 20 lidí, to je fakt průser. Takže jsem vlastně vždycky říkal, jak to nějak vyjde, tak by zaplatí. A potom časem už jsme až mu začali na ty koncerty chodit lidi. Já jsem tak nějak začal chtít dostat zaplaceno a nějak to vyšlo, ale vždycky jakoby bylo to akce od akce, no. A začal jsem i na tom, že za dvě piva, tyjo. Jasně, prostě to, nebyla tam ta motivace, tyjo, na tomhle začnu vydělávat. Jo, tak já jsem jako chtěl, aby mě to užilo, nebo já už když jsem si koupil ten první foťák, tak jsem si říkal, ty vole, to je, nebo to bylo asi za 14 000 s dvěma objektivama a brašničkou, fakt dobrý deal, jako, to si říkám. A tenkrát jsem si říkal, to bylo strašný prachy. Jsem si říkal, no tak, když chceš dělat, to bylo ještě, nebo mně se to zdálo skvělý, ale byl to na hovno foťák prostě, nebo a furt jsem si říkal. Ale ty bys zase tak fotilo to, že aspoň. Fotilo to, ale nebylo to vůbec jakoby ani zlomek všech prostředků na to, aby člověk natočil něco pořádného. Tak jsem si říkal, dobře, tak jako když to všechno stojí tolik peněz, tak je potřeba najít způsob, jakým je možný to vlastně zafinancovat tím, že se to používá. Prostě. No jasný. No. Takže vždycky jsem chtěl jako si tím trochu vydělávat, ale vždycky jsem říkal, že to je furt, jakoby, když se mi to povede, tak je to prostě, tak to musí být za něco prostě, nebo musí to být hustý, takže jsem to vždycky jako bral tak, že se musím, nebo potřebuji od těch lidí, pro který to dělám, vědět nějak, že to je něco, co fakt chtějí a že já že nejsem jakoby, že se tam nachomejtnu a nějak využiju toho, že mají peníze a že bych je stáhnul hrozně rychle, tak to se snažím se spíš, jakoby, když už třeba na to fakt nemám čas se tomu něčemu věnovat a úplně, tak to radši nedělám. Jasně, tomu rozumím. A spíš to jakoby odsunu na pozdějiš. No. Hele, a když to opustíme trošku ty peníze, máš nějakou zpětku od těch kapel, který si třeba fotil, ať už teď nebo předtím, kdy prostě ti kapela napíše od díky, fajn fotky, až jo, tohle je super, přes třeba i nějak, nebo nějakou negativní reakci, měl jsi někdy třeba od kapely? Jo, tak já jsem určitě měl negativní, nebo tak jako když jsem začal úplně dělat videa, tak já jsem, si pamatuju, že jsem za nějaký 5 kilo jednou dělal aftermovíčku ze Student Festu a to jsem, nevím, já jsem nad tím strávil tolik času, že jsem říkal, dobře, tak jako, tak se to nějakým způsobem, to není úplná blbost, ale, nebo, že jsem měl pocit, že jsem do toho aspoň upřímně vložil práci, ale prostě to bylo temný video z temného koncertu v temném šapo, jako bez jakýchkoliv přírodných světel, a protože to video bylo jakoby fakt hrozný, nebo já jsem strašně snažil to zachránit ve střihu, to jsem to ani moc neuměl, ani jsem to neměl pořádně natočit, takže jako input, output byl špatně a dost, a jako hned mi řekl, jako to video nemůžeme použít, to je hrozný, sorry. A říkám, ah, kurva, tak a potom jsem třeba 2 měsíce nedělal nic, prostě já říkal, seru na to, budu dělat něco jiného, začal jsem pracovat v Mekáči a to mě teda vyhodili po 2 měsících a pak jsem začal zase dělat něco jiného, no. Ale, jo, určitě, nebo takhle, nikdy se mi vyloženě nestalo, že by mi kapela napsala, že jsou ty fotky hrozný, že by mi jako poslali, spíš jakoby, ono, u fotek si myslím, že tam je to asi v pohodě. Nebo když se někomu, já se snažím ty fotky dělat dostatečně. Ale nebo klidně to spojme i s těma videama, jako, no. Protože se to stejně prolíná, tak klidně to spojme i s těma videama. Právě, protože mi přijde, že u té fotky jako by spoustu lidí chápe, že jsou nějaký podmínky, které ty prostě můžeš nějakým způsobem uchytit, ale nedá se všude vyfotit všechno. No, prostě. Jasně. Za to, jakoby, takže tam já s tím nemám problém. Já se z toho vždycky snažím nějakým způsobem dostat co nejvíc jakoby v rámci nějakých jakoby časových a technických možností. A asi to zatím vyšlo v pohodě. Jakoby párkrát se mi stalo, že třeba ty fotky nebyly úplně přesně tak, jak jakoby oni to chtěli, takže jsme si napsali a třeba jsme si řekli, to je spíš jako když se fotí promo, nebo když se fotí jako nějaká vyloženě na míru věc, fotky z koncertu, zase lidi jsou rádi, že mají nějaký a jsou ostrý, že? No. Ale proto se dělá rozmazaný fotky. A to je dobrý, to je moc dobrý, to je jako skvělý triček, jakoby já jsem totiž vždycky přemýšlel, když jsem měl ty levný objektivy, jak tam dostat jakoby nějakou tu definici, že jo, jak oddělit to popředí. Hele, já možná ještě ti skočím do řeči a my se tady bavíme o rozmazaných fotkách, já bych to možná uvedl trošku na pravou míru, jako
ty fotky jsou rozmazaný v pozadí, jo. Ten člověk, který tam třeba jako má být vidět, tam opravdu je, ale prostě tam takový jo, jako... Jo, to je takový super cool triček, který tak... vám ale nesmíme prozradit, takže rozhodně to neříkej. Oni to stejně všichni vědí, jak se to dělá, ale čím ale nikdo to nechce dělat, protože já ti to řeknu, čím to je. No. Lidi totiž na koncertech nechtějí fotit s bleskem. A tím pádem jsem prozradil, jak to dělám. A já už to teda nedělám. Ale jako je to v použití blesku a spousta lidí prostě říká, blesk, to ničí atmosféru koncertu a tak. A samozřejmě, když tam bleskáte jako celou hodinu, tak jo, ale když si tam občas někomu blesknete, tak to víceméně nikomu nevadí, pokud někomu neblesknete do očí. A to z publika, protože jsem se dostkrát ptal kapel, jestli jako to někomu nevadí, když mu blesknu před obličejem. A ty lidi mi většinou říkali, my ani nevíme, že tam fotíš, jako, takže... Je to takový epilepťák, jako vždycky, když jdu na koncert bez foťáku, tak jsem tak strašně rozsekaný, nebo jo, mě normálně, jak jsem zvyklý koukat přes ten objekt, přes to hledítko, tak je to taková bezpečná zóna, že všude tma, jenom uprostřed je ten chaos, ale teď jsem byl třeba na Parkway Drive minulý týden a tam jak to strašně bleskalo, já jsem odtamtud odešel a měl jsem pocit, jako kdybych koukal do stroboskopu 2 hodiny. A myslím si, že teda, nebo když jsem z těch svých zkušeností, když jsem na koncertě bez foťáku, si říkám, mě by asi bylo taky jedno, když by tam někdo chodil a bleskal. Nebo dokážu si představit, že v nějaký malý akci někde v krasu, kde je tma, tak to pocítíš nějak, jo, ale... Ono asi bude fakt záležet na té intenzitě a když je to jako trochu, tak je to snesitelný. Hele... Jo. Ale co jsem říkal právě s těma fotkama, jak se to vrací, já se omlouvám, já tady ještě totiž pracuju do toho, ještě zrovna posílám fotky, ale jak jsem mluvil ještě o těch, vlastně o tom, jestli mi někde něco vrací, tak jsem jenom chtěl doříct vlastně, že když, že potom je to spíš jako když se dělají ty videa, nebo když se dělá něco, na co je opravdu čas a tak, tak tam se samozřejmě, nebo každá věc na přání, což není dokumentární focení, nebo na zakázku v podstatě, tak tam vždycky je nějaký jakoby proces, kdy se to jako přehazuje tam a zpátky. To znamená, že u videí jako stalo se mi párkrát a zrovna jsem překvapený u toho, u jakých věcí, já myslím si, že stalo se mi jenom párkrát, jakoby, že jsem poslal video a bylo to jako hotový, ale... Vždycky, když se to nějak povede, tak mám pocit, že už to vychází z toho, že prostě ta spolupráce je tak dobrá, že potom, když vznikne ten finální, to, co má vzniknout, prostě, tak už je to prostě dobrý, protože všechno bylo dobrý už do té doby. No. A potom, když to škobrtá, tak se to pingponguje deal. Prostě. Jasně, hele, tak jenom když si to tady trošku shrneme, školu si teda ukončil, jo. Škola tě motivovala k tomu, že... S maturitou, ale... A výšku jsem nedělal. Jasně. Jo, přesně, jsem pokáč. A motivovalo tě to k tomu, že jako radši se všechno naučím sám a bude to lepší. A jo. Takže fotíš, točíš a k tomu točení ještě se chceme vrátit. A ty seš taky cirkusák, co? Ty bogo, to je jako otázka... Nebo nejsi, jako já to... Jako máš, nebo máš ty, takhle, pro všechny. Takhle jako cirkusák, já nemyslím, že krotíš tygry, asi, abych to jako... To je přesně, co jsem chtěl říct, jako pro okolní svět asi jsem cirkusák, ale pro cirkusáky, kdyby to poslouchal cirkusák, já vím, že nejsem cirkusák. Já jsem prostě jenom u toho. Mně se to totiž stalo, že jsem chodil dohromady s Alešem Hrdličkou, to je z nějak, nevím, z jakýho roku, ale je to český mistr moderní magie v nějaký mladší kategorie, nebo je to prostě týpek, co dělá kouzla a je fakt hrozně dobrý. A já jsem s ním chodil do třídy. Ty kouzelníci fakt mají jako nějaký takovýhle hodnosti, no fakt jo? To je, a ono fakt jakoby se dělají docela věci, nebo jako existuje hodně kouzelníků v Čechách. No to je normálně kouzelnický soutěže. To jako jo, jako, ale vlastně mě nikdy nenapadlo, že oni budou mít jako nějaký... Tak to máš z těch soutěží právě, jako přesně. Jo, takže ono... jako když na první soutěž a seš čarodějův učeň a pak jako lezeš... Ne, to vyloženě jakoby mistr, jako když seš mistr v hokeji, no, rozumím, to jakoby rozumím. Není to... Ale vidíš, velmi dobrý, jako kdyby jsem byl učeň, tyjo, když bych měl tak hotovo... Máš poslán, naimportováno, jo? Mám ne. Tak teď už to jenom pošlo, tak krásný. A jo, kdyby se to jmenovalo takhle krutě, tak to možná, nebo já jsem to zvažoval i tak a říkal jsem, že jsem moc starý, ale tak bych do toho asi šel už dřív, tak, kdybych věděl, že existují opravdu čarodějové učni. Ale no, chodil jsem s Alešem právě do třídy a on hraje v tom Cing Cing Cirk, co vidím, že tam máš napsaný. A jsme u toho, zase dostaneme to.
nálož, že máme napsané poznámky. Hmm. To se někdo stěžoval, jako, že, jsme řekli, že máme jako přípravu na to. To se nesmí zmiňovat. To se ale já jsem to v kolika podcastech slyšel. Tak to prostě... komukoliv, kdo by to chtěl říct, já bych chtěl vidět, jak byste poslouchali něco, jako, kdyby nebyly vůbec žádné poznámky. Protože mi přijde, že jako je potřeba vždycky mít nějakou kostru. Hlavně když máš něco poslouchat 2 hodiny. Jo. Super, a kluci jsou fakt dobrý, že jsou připravili a určitě tak, a jo, mám tady přesně poznámky. Cink, cink, cirk, to je jak jazykolam. A má tam napsaný cink, cink, cirk, přesně tak. Jo, což a já jsem celou dobu čet cink, cink, cink. No, to se nám, to se nám stává úplně běžně, jako když někde hrajeme. No, ale Alešovi tenkrát, on tam je ještě s dalšíma teďko 3 vlastně, kromě mě Aleše jsou tam ještě další 3 lidi, Zuzka Drábová, Lukáš Bláha Blis a Filip Zahradnický, že všichni se nějakým způsobem angažují v tom divadle až cirkusu vlastně. Alež teď momentálně studuje v Holandsku, Filip cirkus je někde v Berlíně, Lukáš skvotuje někde v Barceloně a Zuzka studuje Damu nebo Hamu. Hamu, sakra, já se omlouvám, Zuzko, já vůbec nevím. Ale studuje. Doufám, že to neslyšíš, ale kdybys to slyšel, tak se omlouvám. Fakt nevím. Hele, a ale no, řekni třeba, co vlastně si pod tím představit možná. No vydrž. Jo, tak počkej, povídej. Tak já to řeknu, já to těž nedávám moc smysl, když se to, no. Povídej. Ale a ten, jim odešel hudebník a to bylo těsně před létem, oni měli normovaných spoustu představení a tak se mě zeptali, jestli jsem schopný se rychle naučit nějaký ty písničky, protože myslím, že to bylo jenom proto, že jsem prostě byl jediný muzikant, co Aleš znal, jakože by hrál akusticky nějak. No, takže jsem se to naučil, fungovalo to, odjeli jsme spolu celý léto, byli jsme v Polsku a byli jsme v Holandsku vlastně hrát taky. Já jsem nikdy nezažil to, že bych jakoby dost, nebo že bych hrál a nebylo by to jakoby oběť prostě, nebo protože člověk hraje v kapele, tak přijedeš, že dostaneš 200 za koncert, kam si přijel prostě autem, který jsi hrozně řešil, jak dostaneš benzín, jak jsi hrozně řešil, jako ať všichni dáte něco, potom zahraješ, všichni jsou unavený, dostanou se domů, vyložíš to v té zkušebně, pak když spá další den si říká, jo, byla to dobrá akce a prostě jsi to užil. Ale je to fajn, ale zase na druhou stranu je to fakt náročný. Aha. Takže pro mě to byla hrozná změna, když jsem přišel, jakby hráli jsme přes den, to je první hustá věc, jako, protože večer je najednou fakt volný na to, ty si to uklidíš a pak večer můžeš oslavit to, že jsi hrál a nemusíš nic uklízet. Wow, hustý. No a další věc, že my jsme vždycky, kam jsme přijeli, tak nás čekali, teď jsme měli jakoby normálně technické požadavky, které oni jako přišli a ty řekli, jo, tak jsme vám zařídili tady tu bednu, tady tu zásuvku, tady všechno, tady je zvukař. A říkal, wow, to je hustý. Jakoby, a měli jsme často i někoho, kdo nás tam jakoby přivítal a řekl nám, co kde je. Ty vole, to je teda úplně se, takže jsem, jakoby, mně se to hrozně líbilo, my jsme si sedli, jim se to líbilo, takže další rok už jsme nastoupili na to dál a pak jsme vlastně vytvořili ještě o rok později představení spolu a je to takový vtipný, je to něco, jakoby, aspoň trošku zůstávám jako v kontaktu s tou hudbou, ale že bych vyloženě cirkusoval, jako jediný můj největší triček, co jsem tam zvládl, to jo, myslím, byl, co mohl být fakt dobrý triček, jako. Myslím, že asi nemám nic, co by se dalo považovat za trik, kromě toho, že teďko v tom novém představení, jak máme, tak jsem na začátku, jako, nebo na začátku je na stage prostě velká zorbovací koule a ta je plná kouře. A teď jako lidi si sedají, všechno, nikdo neví, že jo, pak tam všichni přijdou na tu stage, tak jako pozdraví se a já potom, jako, já jsem zavřený v té kouli, já jsem to chtěl říct právě pozdě, aby to mělo dramatický efekt. A já jsem tam zavřený v té kouli, nikdo neví, že tam jsem. A pak tam začnu poskakovat jako, a pak vylezu z toho oblaku dýmu a jsem, hej, já jsem tady taky. Tak to je nejvíc cirkusový, co dělám. A tak to jako porci součást toho kolektivu, ne? To, jako, jo, to je ten základ. Jako, no. Právě každý tam umí něco a pak je to jako celý. Ale já pak vždycky odběhnu do rohu a hraju si tam hudbu, takže to je jakoby, to je moje cirkusáctví, takže to není úplně, není to, že bych vyloženě žongloval, ale umím žonglovat. Umíš žonglovat? Trošku, jo. Se 3 balonkama. Se 3 balonkama, no. Ale se 4 už ne. Ale jakoby se 4 bych, asi kdybych, myslím si, že tohle léto bych to mohl jakoby říkat, já vždycky každý rok zkouším něco. Jako přidáváš balónek, jo, každý léto napíchnout kendemu. Ne, tak 3 balonky, to spíš se jakoby učím, nejvíc způsob, jak ty 3 balonky můžeš házet, jo, že? Jasně. Aby to vypadalo různě cool. Takže já mám zatím jeden, ale teď se učím takový to, aby to tam lítalo doprostřed ze zhora, ale vím hovno, jako nic nevím, že? Ještě jo, dlouhá cesta mě čeká. Hele, a moc dobrý. Se jenom posíláš ještě nějaký dobu. No jasně, já se strašně vůbec, jako kdybych to nedělal. Dobře, já si to nebudu všímat. Hele, a když jedete s tím cirkusem, tak fotíš nebo točíš?
To je prekérní otázka. Jo, fotím a točím, jak co, teda ne když hrajou, to znamená, že spíš jakoby takový to, jak testujeme, usmíváme se a jsme všichni spokojení a je hezky. Jo. Ale letos se mi povedlo, protože jsem uprostřed našeho letního tour, kdy jsme byli celý srpen vlastně pryč, tak jsem odjel ještě na 4 dny za klukama ze Skywalkeru na jejich minitour z Beartooth a během toho minitour mi spadl na zem harddisk se všema záběrama z toho léta. A ještě pořád vlastně nevím, jestli je ten harddisk v pohodě. Co je hustý, je, že na tom harddisku byla i půlka záběru do Skyboxího live videoklipu Drug, který vlastně jako taky furt nevím, jestli existují, ale to byla skvělá zkouška improvizace, potom dát to video dohromady. Ale až to video, že jo, je venku. A co to video už je venku, no. A co si teda použil jako za data? Jsi to měl ještě někde na zálohu? Já jsem měl naštěstí na internetu ještě furt nahraný, jak jsem jim posílal Teatr Movíčka ze dní předtím, tak jsem je rychle stáhnul. Měl jsem na kartě záběry jakoby z jednoho večera, jeden jsem ještě furt mohl točit, takže jsem říkal, OK, tak to na té kartě zůstane prostě. Ty věci stáhnu z toho internetu a dneska večer musím natočit co nejvíc materiálu, aby z toho šlo něco zastříhat. No a je to vlastně postříhaný dohromady z těch aftermovíček, který byly, už protože oni jak jsou rozstříhaný nějak, prostě tak to působí trochu, já nevím, je to hodně schválně. Já bych asi neměl všechno prozradit, ale myslím si, že no, může to zůstat u toho, že jakoby je to prostě sestříhaný ze strašně prostě málo materiálu. Prostě využil jsem materiál, který byl, což jako je super, furt jako... A takovýhle věci se dějou pořád, jakoby většině nějaký pankáčský improvizace se mi dějou, protože nikdy nic nevychází podle plánu, ale to určitě znáš jako fotograf, který se musí potýkat s technikou. Tak... Jo, jasně, jo, potýkání s technikou, na to jsem specialista, jako když si třeba jako nenabiju foťák, nevezmu si kartu a jdu někam fotit. Jako kartu si jako v nejhorším můžeš koupit, ale jako třeba... Můžeš fotit přes mobil, když máš tu Sony, to už jsem taky fotil asi 2 koncerty, že jsem zapomněl paměť. A nebo jako, když zapomeneš baterku, to už jako, to je špatné, jako baterku si kupovat nechceš. To ne, no. Hele, mě napadá ještě jedna věc tomu cirkusu. Vždycky se říká, že máš hladek herec, a co cirkusáci, jako vydělávají si něco? A myslím si, že takhle, musíš být, cirkusáci si vydělávají. A teď bavíme se furt o tom, jakoby tvým cirkusu, nebudeme řešit Já si myslím, že cirkusáci celkově na tom tak špatně nejsou, protože zase když si vezmeš, na čem se objevuje nejvíc jako malých cirkusových představení, tak jsou to veřejné akce a tak, což tam vždycky nějaký peníze jsou. Ale zase je to tvrdě sezónní záležitost, to znamená, že jakoby to, jestli ty můžeš být full-time cirkusák nebo ne, záleží tak trošku, jak moc jsi schopný to strašně hrotit přes léto a pak si to jakoby dobře rozvrhnout přes rok. Ale myslím si, že když si to dobře když tohle zvládneš dobře, tak může být úplně v pohodě, že to je fakt plnohodnotný jakoby zaměstnání. No. A máte nějaké ambice v tom cirkusu? Třeba jako dostat se na nějaký festivaly nebo... Hele, ono je spoustu festivalů právě, které jsou... Já moc ne... Já jsem tam fakt jakoby vedle, nebo já to fakt dělám mimochodem tak trošku, protože oni tím vyloženě, oni to sledujou, jakoby jsou uvnitř té scény, když já bych taky byl rád, tak jakoby to, co dělám, svou vlastní povahu zabere tolik času, že se tam nemůžu se do toho prostě položit úplně naplno, takže já jsem tam prostě furt jako takový pátý kolo uvozu a takže nějaký ambice tam určitě jsou, nebo tak jako všechno, co děláš, chceš, aby bylo prostě dobrý. Ale že bych přesně viděl, na jaký festival se chceme dostat, tak to nevím. Jenom vím, že je nějaký festival, tyjo, v Chorvatsku. Ozora. Ne, to není v Chorvatsku. Ale to je takový nějaký strašný elektronický festiák, plný hippíků a různých jakoby akrobatů a všech možných umění a tak. A to vím. To je jedna věc, co si pamatuju, že tam se chceme dostat a to by bylo fakt super. A taky protože by to byla skvělá party. Jako no, jasně. Hele, a ty jsi říkal, že tam děláš tu muziku, ty tu muziku skládáš? Jo. Nebo to... Jo. Skládám a hraju, no. Ale tak nějak je to... Jo. Je to... Já si nepřijdu úplně moc jako skladatel, takže to asi nějak nepotřebuju moc prodávat. Ale mě to spíš jenom zajímalo, jo, jestli prostě v tom kolektivu to, no, máte někoho, kdo to složí a ty to zahraješ
anebo jestli je to fakt tvoje tvorba. Ne, je to úplně moje tvorba, ale je tam dobrá sranda, že jakoby fakt jsem jediný muzikant, to znamená, že hraju já a počítač, to znamená, že si můžu fakt nahrát spoustu jakoby skvělých podkladů, nebo když jsem dělal to představení předtím, tohle to už je zase trošku jiný, ale předtím jsem to pojel tak, že jsem říkal, OK, tak si nahraju fakt libový backing track jako a budu do toho, naučím se do toho nějak trošku solovat, což tu schopnost jsem už zase ztratil tím, že tady už je ta hudba spíš jakoby přes ten počítač, ale je to, bylo to pro mě taky úplně nový, co se týče jako tvorby té hudby. Okay. Oproti tomu vlastně fungování v kapele, no. Že zase se to učí, všechno se učí mnohem rychleji. Ale já teď odbočím trošku od těchhlech věcí. Klidně. A nahraju určitě na otázku Zlosinovi, na tvůj oblíbený stát. Ty jsi tady v jednu chvíli prostě zmizel. Aha. On zmizel i teď, on odešel prostě. Já už jsem zpátky, já jsem se nechtěl vzít polštář. Jo, polštář řeknu. Jo, přesně. Hele, protože fotil si a najednou jsi byl úplně pryč, úplně v jiný zemi. Víš, Zlosine, na co se ptám, doufám. Na ty tři krásný písmena. USA. Z Amerika. USA, yes. Hele, Já jsem tam šel vlastně po střední škole, když jsem chodil na to SUSO, tak jsem skončil a říkal jsem si, tyjo, fajn. Co, nevím, co jsem se přesně naučil, ale nevím, nejsem si jistý, jestli s tím přežiju ve světě. Řekl, dobrý způsob, jak to jít vyzkoušet, je prostě se do něčeho vrhnout. Takže vlastně po tom, co jsem skončil na té střední, tak jsem využil toho, že mám půlku rodiny v Americe a že se nemusím schánět vízu a nic, protože mám dvojí občanství. A prostě jsem tam odletěl s tím, že jsem si objednal lístek tam a lístek zpátky. Tím, že lístek tam byl z Amsterdamu, ne, z Rotterdamu do jako k babičce. Dobře, to byl safe spot, jako babička byla bezpečná věc, ale lístek zpátky byl z New Yorku do Amsterdamu. Já jsem nevěděl, jak se dostanu do Rotterdamu přesně, nevěděl jsem, jak se dostanu potom do New Yorku, ani jak se dostanu z Amsterdamu do Prahy. A říkal jsem si, no tak jako to, že to budu muset řešit, mi udělá dobrodružství. Takže jsem tam byl vyloženě za dobrodružstvím a chvíli jsem tam byl na návštěvu vlastně navštívit tu půlku rodiny, co tam mám. A to bylo kde? To bylo na Floridě, nebo tak částečně. Babička bydlí ve Washington DC, potom jakoby na Floridě vyrostl můj taťka se svýma sourozencema a máme tam furt jakoby, mám tam bratrance, který už teďko má rodinu normálně a tak. Mm-hmm. Mám tam tety, tam žijou, ale jedna teta žije ještě v Seattlu a pak máme nějakého příbuzného, který jsem nikdy nepotkal uprostřed Ameriky. Vůbec nevím, ale ten měl dorazit a nedorazil, tak to je škoda. Ale jo no. Takže jsme se tam udělali takový malý family reunion a pak hned jak všichni museli odjet zpátky, protože přijel i taťka z Čech. Vlastně a potom, co oni odletěli zpátky do Čech, tak já jsem tam zůstal. Chvíli jsem byl u taťkovýho spolužáka z vejšky. Pracoval jsem na zahradě a tak nějak jsem si užíval floridský počasí a na Štědrý den jsem odletěl do Seattlu, kde jsem bydlel u tety chvíli. A ještě k té Floridě jsou tam aligátoři a důchodci. Mega, jsou tam, je tam oboje a obojího je tam fakt hodně. Ne, ty aligátoři. Co je nebezpečnější? Tak určitě důchodci, jako floridský teda zrovna. Nebo floridský lidi obecně. Myslím, že ta příroda je agresivní, ale nikdy nevíš, jako čím tě tam překvapí místní. Ne, ale zase, abych byl fair, tak myslím, že tam jsou všichni hrozně milí. Ono zase, já mám takovou teorii, že čím víc jakoby seš, nebo čím je prostě hezčejíš na nějakém místě, tím jsou ty lidi prostě příjemnější. Jakoby tak jako, nevím, na povrch minimálně, ale to, když někoho potkáváš prostě na ulici, tak je ti jedno, jestli je to opravdu hodný nebo ne. Nebo když tam nežiješ, když jsi turista, tak je to prostě příjemný, když se všichni usmívají. Na té Floridě to fakt všichni měli. Krokodýly, hele, teda aligátoři, ty vole, já ti nevím, já jsem fakt furt silně zmatený z toho prostě krokodýl aligátor, protože vím, co vypadá jak jako z dokumentů, takové to základní rozlišení, že jedno má tenčí jako zobák a to druhý má jako větší tu držku, ale páni, to bylo teda biologický rozbor. To ještě bychom do toho mohli zapojit kajmany, ty jo. No, ty jsou úplně nejtenčí, dobře, ale ty vím taky. Ale tam prostě, tam jsou aligátoři. No, měli by tam být aligátoři. Ale bacha, nevypadají vůbec, vypadají spíš jako to, co by
si řek jako krokodýly, protože nemají ty velký široký držky jako se Steve'a Irvina, ale jsou furt jakoby docela malý, nebo tak, ale jsou to aligátoři, nejsou to krokodýly. A já jsem právě jakoby se tam dostal do jednoho hrozně zmateného rozhovoru, že jsem právě říkal, ne, to je krokodýl. On říkal, ne, já žiju tady dlouho, jako, to je aligátor. Říkal, ne, to je krokodýl, ale my jsme se učili, že to je. On říkal, jo, ale to jsou krokodýly někde jinde, já už ani nevím, ale prostě jsem byl vyveden z omylu a vůbec nic nevím. Ale tam, kde jsem bydlel, ten normálně tam byly jako takový parčíky mezi jakoby uprostřed té bytové čtvrti a tam byly jezírka a v těch jezírkách normálně žili jako ty aligátoři. Takže když si tam, jo, a oni byli v klidu, oni věděli, že tam žijou lidi, moc si neřešili, myslím, že se lidi báli úplně stejně, jako lidi se báli jich, takže to tak jako... Všechno hezká symbioza. Všechno se bojí všech. A fakt jsem normálně jezdil na kole, teď jsem koukal, jako kolik těch očí jako s těma nasměnými dírkama spočítám na týhle. Fakt to tam normálně bylo. No. To mi přišlo hustý. A nejvíc hustý byly pavouci. To bylo strašně, jak jsem dělal, ještě na té zahradě. Kámo, to bylo brutus. Normálně mi řekli, jako hned jako než jsem se šel pustit do té zahrady ten první den, tak mi řekli, hele, a mám si určitě rukavice, protože jak budeš otevírat ty obracet ty věci a všechno. Hodina 5, tak jo. Tohle si přesně neměl říct, ale jo, hodina 5. Oh shit. Já jsem to neřekl, já jsem koukal, teď je 1:05. Ne, jsme krásným časovým limitu, je to v pohodě. My žádný časový limit nemáme skoro. Já, máme to ten prequel, že jo? No, to je pravda, my jsme tam asi 3/4 hodiny předtím zkoušeli, jestli jo, nám to na to. Dobrý, pavouci. No pavouci, no a teď mi řekl, jako vem si rukavice, protože to byla jenom pro představu, to byla zahrada asi 30 na 50 metrů prostě, celá zarostla, zarostlým bazénkem, zarostlým jako altánkem, všechno jako by takhle vysoká tráva, tyhle, fakt hustý. Já to byl asi metr a půl jenom pro posluchače. Asi metr a půl vysokou trávu, já jsem to měl normálně až po prsa. A teď jako by, no, a do tom bylo hrozně moc hrampáží, který byl tak jako sežraný přírodou. Říkali, no už tak rok, jakoby to takhle je, no. Takže, a ono na té přírodě to přijde hrozně, teda na té Floridě to přijde hrozně rychle, že to tak jako, ty necháš hrnek venku třeba, a on je za týden zelený, fakt. Takže to je fakt dobrý, brutus. Takže jsem tam tak začal uklízet ty věci, když mi řekla, ať se vezmu rukavice. Jsem říkal, tak nebo proč? No protože tady jsou černý a hnědý vdovy. A oni se rádi schovávají pod věcma na zahradě, takže když budeš obracet, tak aby tě nekousli, protože tak se to přesně stává. Jsem říkal, oh shit, to je fakt super, já mám strašně rád pavouky, tohle je skvělá informace. Nemám tak rád pavouky. Mám rád, jak vypadají, ale vždycky jsem se jich hrozně bál. No takže jsem si hned koupil velký balení rukavic, když jsem jako furt jsem je nosil, hrozně jsem si na to dával pozor a teď ty vole, to bylo, já jsem normálně jako první 3 noci nespal ani pořádně, protože jsem dostával takhle, jako vždycky, když jsem zhasnul, tak jsem jenom čekal chvíli, jsem tam měl naštěstí, no, spoustu dobrůtek a všeho možného, co jsem jakoby tak mohl popat, že jsem jakoby vůbec nemusel spát. To jsem vždycky jednou za půl hodiny třeba rozsvítil, podíval jsem se všude po maringotce, vyloval jsem tak 2-3 pavouky, vyhodil jsem je ven a pak jsem zase zhasnul. Čekaj, že jsi byl v maringotce. Já jsem tam byl v maringotce, to je dobrý detail. Měsíc a půl, no. Fakt dobrý. A tak na Floridě se to asi dá, co? No moc se to dá, je to fakt příjemný. Ale zase vlastně je to spíš, tam byl opačný problém, že ta maringotka neměla klimatizace a všechny baráky tam měly klimatizaci. Aha. Že to maringotka byla tak brutálně vyhřátá. Já jsem vždycky probudil a úplně, nevím, a úplně jsem pod sebou měl jo, louži prostě, protože jsem se snažil vyspat dlouho třeba, protože jak jsem nespal do noci vlastně, že jsem vždycky chtěl přespávat prostě. Aha. Ale nešlo to, protože jsem se probudil v 9, jakože už bylo nedejchatelně horko a pak takhle bylo třeba do 6 večer. Aha. A pak už zase jako jsem řešil pavouky večerní. Ale to se v tom sítlu pak muselo změnit, ne? No a přesně, a pak jsem jako, už jsem se i těšil vlastně na zimu, takže když jsem potom na ten Štědrý den přijel do Seattlu, tak jsem, přiletěl jsem tam a měl jsem na sobě prostě krátký kalhoty, tam sněžilo. Měl jsem mikinu, říkal si, jas, tohle je hrozně dobrý. A moje teta říkala, že jsem blázen. A já jsem z toho letiště normálně dojel až celou cestu domů takhle. Furt jsem se tvářil, až mě to vůbec nevadí. A popravdě v půlce cesty už jsem si říkal, dobře, ta zima není tak úplně v pohodě, jak se tvářím, ale musel jsem to ještě vydržet. Ale hned, jak jsme tam byli, on tam není moc sníh, jakoby, nebo bylo tam pár dní sněhu, ale celkově jako tam prostě chladnějš a vlhčejš, no, takže, nebo vlhčejš než na Floridě, asi těžko říct, ale bylo tam prostě tak má ta vlhkost bude možná jiná, že jo, zase. Přesně, tam máš takový ten nasycený vzduch, který prostě nemůžeš ani dejchat, protože je horkej. A
tom Seattlu by prostě furt prší, no. Tak v Liberci. No. A tam jsem objevil, jakoby, tam to bylo skvělý, protože tam jsem hned vlastně přijel, hned jsem tam přijel, tak jsem neměl už vůbec žádný peníze. A říkal jsem si, dobře, tak teď si musíš hrozně rychle najít práci. Tak jsem napsal asi do milion míst, životopisy jsem poslal různě. Mějte, tam mě ještě zavedla do pár krámků okolo, který jako říkala, že jsou fajn, že bych tam měl pracovat. Říkal, OK, teto, tak tam půjdu pracovat. A nakonec to skončilo tak, že jsem pracoval v obchodě s počítačovými součástkama a počítačema. A tak nějak tam lidi chodili jakoby opravovat a recyklovat a kupovat jakoby počítače. Hmm. A to jsem dělal přes den a přes noc jsem roznášel tacos. A takhle jsem se chytil do takového pracovního koloběhu, že jsem měl asi dva volný dny v týdnu, nebo dva volný, jeden volný večer, potom druhý volný večer v sobotu a pak jsem měl neděli celou volnou. Takže jsem vždycky jakoby, jsem ve středu, v sobotu a v neděli dělal všechno, co mě bavilo a pak zbytek jsem pracoval a šetřil jsem hrozně moc peníze. A hrozně jsem je vždycky proflámoval hned, protože ty, já jsem hrozně chtěl ochutnat všechno to jídlo a jak jsem přijel do jídlu, tak jsem si uvědomil, že jídlo bylo strašně drahý. Jako, a ještě to byl hrozně divný paradox, co jsem tam řešil, já nevím, já tak lítám mezi tématama. Ne, v pohodě, to je typický pro nás. A zrovna jídlo je něco, ale jako jídlo a lítání mezi tématama, seš tady správně, pojdej. Jídlo úplně perfektní, nebo já vždycky, když cestuju, tak jako ochutnám, to mě to prostě fakt baví. A právě, že když jsem přijel do toho jídlu, tak už jsem byl takový trošku po takový ochutnávací vlně, protože hodně jsem to zažil ve Floridě, tam jsem si užil takový ten Walmartový lifestyle, prostě to, že si koupíš těch 12 plechovek za $5 nějaký sladký sračky, a zase si koupíš hrozně moc bramburku, hrozně moc sladkých píčovin a pak koukáš prostě hrozně dlouho na Netflix a strašně jsem se přežíral, jako ochutnal jsem všechno, co jsem viděl ve filmech, jako měl jsem jeden večer, kdy jsem si koupil 3 balení Twinkies, velký, ani nevím, kolik jich tam je, ale jich asi 8 nebo něco takového. A celý jsem to za ten večer spořádal. No, fakt blbě mi bylo. Pak mě začalo jako častěji špálit žáha, to znamená, že tohle své dobrodružství si i teď říkám, že jsem možná mohl trošku jako mírnit už tenkrát. Ale je to v pohodě, stalo to za to. A když jsem právě přijel do toho Seattlu, tak jsem hrozně chtěl jíst tak normální jídlo. A teď jsem věděl, že Seattle je takový trošku víc jako, že to je takový hipsterský, víš co, že tam jakoby, tak jsem se těšil, že tam bude třeba, že tam bude jakoby čerstvý jídlo, že to bude takový dobrý a bylo tam, ne? Ale taky bylo strašně drahý a já jsem normálně vůbec nevěděl, co budu jíst, protože jsem tam přišel a zjistil jsem, že jediný, co já si můžu dovolit, jsou fakt hot dogy ze 7-Eleven a Subway a fakt jakoby nejvíc, nebo vlastně ty nejvíc jako plastový věci byly prostě nejvíc levný, jako toasták byl v pohodě. Ale byl sladký. Ale byl stál jakoby, jako jediný chleba méně než $4. Tam normálně jsem se strašně těšil na nějaký něco jako Šumavu. Protože jsem říkal, tak to by tam mohli mít, když je to trošku víc takový evropský. A nemají co? No mají, ale je to umělecký chleba a stojí to kilo prostě. No nevím. A takhle jsem narážel na to, že sýr, když si koupit prostě jenom, protože já jsem byl zvyklý vždycky koupit. No když nemám peníze, tak si koupím sýr, chleba, nějakou pomazánku a přežiju to. Klasika, prostě. No a tohle nešlo, takže tam jsem prostě jako skončil, jako to jsem nejdřív jedl jenom tousták, párky, to jo, hnus, to jo. Fakt párek v rohlíku na 7-Eleven, to mě ale zachránilo život třeba, protože tam mělo vždycky každý den byla nějaká akce, že něco stálo dolar. Mm-hmm. To byl kousek pici nebo párek v rohlíku a já jsem fakt jednu dobu jsem se dostal, nebo myslím, že někdy během těch prvních 3 týdnů, než jsem dostal výplaty a taky jsem jakoby ještě různě tak jako poplácel, protože jsem si půjčil na letenku do toho Seattlu a tak. A myslím, že jsem se dostal do asi na 4 dny do bodu, kdy jsem musel udržet rozpočet za den asi na $2, takže jsem to fakt jako, že jsem fakt jako snědl 2 párky v rohlíku za den a bylo to fakt nejhorší. A jo no, takže s tím jídlem jsem začal, nebo nevím, to bylo jako, to mě hrozně mrzelo, že tam jsem, protože tam je strašně moc dobrýho mexického jídla, takže tam hrozně moc Asiatů, takže tam strašně moc fo restauracích a takových různých jako voků a takovýhle věci. No a je to fakt barevný, já mají tam fakt hrozně dobrou pizzu, která mimochodem ale stojí $40, což fakt jako v prdeli, jako přesto si dáš 1000 za pizzu. Ty krásu. No jako to je přesně jako, ty jsi mohl jíst jako věci, které byly fakt udělané prostě, věděl jsi, že to není jako, že nejsou to poctivý suroviny a všechno, jako že tady je nějaká jakoby naškrobený těsto, tyjo, tady máš jakoby, nevím, nějaký strašně levný salám na pizzu a tak. A takhle to bylo možné zvládnout strašně levně, jako, že takhle jsem sehnal
pizzu za $7. A bylo tak, vždycky, když jsem tu pizzu měl, tak jsem k tomu měl něco. Tyjo, úplně jsem se těšil na Pizza Company, tyjo, tady jako v pražském metru, nevím, vtipný, jako. A nevím, no. Takže vždycky, když jsem chtěl si dát něco, tak to stalo hrozně moc peněz. Takže já jsem furt pracoval jenom a pak jsem jedl a nějak jsem to zvládl úplně v pohodě utratit. Mně se hrozně rád, jakoby jsem třeba jakoby jel, když jsem jel městem, protože já jsem potom jsem se přestěhoval od tety a přestěhoval jsem se do South Parku, což je taková část, to je takový mexický ghetto v Seattlu. A bylo fakt kouzelný, to bylo. Já jsem si přišel, jako, že to už fakt dělám jako undergroundový shit prostě. Když jsem tam byl, já jsem tam byl ještě v takovém punkovém baráku, to je strašně dlouho, to ani nemůžu jako rozvádět. Dobře, ale na to asi může možná odkázat, ty jsi psal nějaký deníček, nebo prostě jednou za čas jsi psal ty svý příběhy. To je pravda, no. A máš to někde ještě? No, ale mám to na Facebooku, no. Já jsem a nehodláš to třeba někde jako dát třeba na nějaký blog, nebo... Hele, to by mohlo jako být fajn. Tam, kde se to asi dalo fakt jenom vykopírovat. To bych určitě, já mám určitě v plánu to nějak zkompletovat jakoby víc dohromady a chtěl bych nějakým způsobem sdílet a psát všechno, co dělám, jenomže já jsem se dostávám furt do takové situace, že to buď můžu dělat, nebo to můžu psát, nebo nebaví mě prostě oboje. Tak se na to někoho najmi, ti to jenom vykopíruje. Eventuálně, ale o tom nemluvme, to, jestli se to stane, tak to nikdo nebude vědět. ale to je ale úplně normální, jako takhle fungují jako i pro fláklejší lidi, že si ty knížky třeba nechají napsat, že jo? Ale tady víme, že jsi to napsal minimálně, jsi to prožil a fakt jako, kdyby to bylo na jednom místě, tak by to možná pro některý lidi bylo zajímavý. To si myslím, no. Tak to já musím právě najít někoho, hele, kdyby kdokoliv, kdo tohle poslouchá, jako stál o to, si třeba se jednou za čas srazit a poslechnout si, co jsem zrovna dělal, a potom by to nějak zajímavě napsal, tak no, jsem hele, otevřený jakýkoliv spolupráci, protože já vůbec nemám čas to říkat, ale přijde mi, že všechno ale to by mohlo být povědět, dobrý pro ty lidi, co se učí psát, že jo, na stroji, tak by, nebo píše se na stroji, to je se na stroji? Hipstři a hipmoody. Jo, přesně. Tak každopádně, když se někdo učí psát všemi 10 prsty a potřeboval by vlastně trénovat, tak ty můžeš třeba jako... Dobrý zdroj. Ale já potřebuji někoho, kdo bude zároveň tak trošku fungovat jako copywriter, aby jako vzal větu, ve který se objeví 4x jako tak aby to vzal a udělal, jo jasně, on tím chtěl říct tohle, takhle to bude znít dobře. Jo, takže tady je jako dost velká challenge na vybudování celého týmu, takže se Jáchymovi určitě ozývejte, my to ještě párkrát někde zmíníme na našich sociálních sítích. A... Takže pokud jste mladá kreativní agentura, tak... Nebo si chcete vytvořit nebo mladí kreativní jedinci. No jasně. Přesně tak. Tak z toho třeba vzniknou úplně super věci. Hele, a když jsi teda zrovna nejet nebo nepracoval a měl jsi asi ten 2,5 volného dne, co jsi dělal? To je právě to hrozně dlouhý příběh. Ale já to zkusím nějak... Ono to v těch deníčcích je celý. Jo, takže se vracíme k tomu. Přečtěte si to, protože tady bude tak desetina z toho. Jo, a musíte si mě přidat do přátel. Nebo možná ne, já už to mám veřejný. Ale tak uvidíme. Když tak si mě přidejte do přátel. Já mám rád všechny. Se rád uvidím, kdo koho to zajímá. Ale ty to máš na tom, ne? Na Instagramu, že jo? Na Instagramu to nemám. Nebo kde máš? Mám to na Facebooku. Má rád všechny. No, Jáchym má rád všechny, to jsem měl na Instagramu. Jo, že jsi to tam měl. Pak no, ale pak jsem se dostal do toho, že jsem fakt jakoby nebyl schopný nějakým způsobem předat ten nick někomu, kdo není Čech vlastně, aby si to zapamatoval, když to zrovna nemohl napsat domů. Tak jsem říkal, OK, je to škoda, ale furt mám rád všechny. A možná až jednou půjdu řešit no, ale víš jako, že co není na Instagramu, tak... není. Mm-hmm. Co není na blogu, jsem nikdy nenapsal, že jo, ale asi tak, nevím, no, nestíhám to. Ale já věřím to, já jsem rád, že dělám fotky a videa, protože to se tak jako vyprezentuje samočástečně. Takže okay. Můžu být trošku lejdák, trošku. Dobře, tak zpátky do Seattlu a do volného času. No a v tom volném čase, dobře, tak když jsem... No to začalo tím, že když jsem byl na té Floridě, tak já jsem tam vlastně moc lidí neznal a nepotkával jsem se moc s žádnýma vrstevníkama a tak a trochu mi to chybilo, takže a potom se mi to povedlo na 3 poslední týdny k té Floridě, který byl šílený, o kterých nebudu mluvit, protože nevím ani, jak bych to jako nějak uchopil, ale to,
No, tam jsem se tak jako osmělil, protože já jsem se hrozně styděl nejdřív, když jsem přijel, mě přišli všichni hrozně hustý a já jsem byl takový jako, že už jsem nebyl cool na škole prostě, nebyl jsem ani cool dospělý, co dělá svoje, já jsem byl tak někde mezi, neuměl jsem s nikým moc mluvit a styděl jsem se a vlastně ty poslední 3 týdny mě trošku jako nakoply, takže když jsem přijel do toho síla, jsem tam byl týden od toho štědrýho dne, kdy jsem se nedokázal, já jsem tam byl už jednou předtím na 2 měsíce a poznal jsem tam nějaký lidi a já jsem, a protože byly vánoční svátky, tak jsem se ale nebyl schopný s nikým potkat. A po tom týdnu na Silvestra jsem si řekl, OK, tak seru na to, nebo možná den přes Silvestrem jsem si řekl, seru na to, nebudu tady jako zase měsíc, než někoho potkám. Tak jsem si našel, jaký byly blízký koncerty na štědrý den. Chtěl jsem nějaký breakdowny. hrozně, protože mě strašně zajímalo, jestli najdu něco fakt under, protože mě se to občas stane, že když jsem někde pryč, tak jenom vyjdu prostě do města ten první večer. A jenom jakoby tak prohlížím, co se tam všechno děje a hrozně mě baví, jakoby, a od toho světla jsem hrozně čekal jako nějaký takový autentický jako garážový undergroundy prostě fakt. A takže jsem říkal, jas, tak musím najít nějaký dobrý breakdowny a podívám se, jestli to bude fakt strašně real, jestli budu třeba na nějaký skupině, o který uslyším potom o pár let později. No a nepovedlo se mi najít žádný breakdowny, což bylo na píču. Pardon, já nevím, jestli můžu mluvit prostě. Ale já myslím, že na tom, na iTunes se dá pak dát, že tam je jako jo? Explicit content. Tak, dobře, tak já se to budu snažit nicméně teďko korigovat. No a takže co jsem... Jo. No a našel jsem koncert. Jo, nenašel jsem breakdowny, ale našel jsem punkovou akci kousek od tamtud. Bylo to v Kraken Bar and Lounge. To byl takový malý klub, který mi hrozně připomínal nějaký... To byla taková modrá v opice, nebo povahou, víš, že to bylo takový jako hodně punkový, hodně jako že prostě bordel, ale takový jako cool. Nebo mi přijde, že v té opice to nevypadá úplně jako nebo je to takový pajzlový, ale není to jako rozpadlý, má to takovou duši jako svojí. Stejně tady to bylo takový, jako že to dřevo tam akorát bylo natření na černo a hlavní barva byla zelená prostě na lidech a tak. A jinak to na mě dejchlo úplně přesně jak vůbec, když jsem tam přišel. No a pamatuju si, že já jsem, a teď to bylo, že jsem neměl vůbec žádný peníze, tak jsem fakt nazbíral drobáky, který jsem si házel do ty vole. Zavařovačky. Jo, přesně, do zavařovačky. Když jsem byl ve Floridě, tak jsem si furt házel jakoby všechny doba, které jsme zbyli do zavařovačky a pak už se, tady už jsem je měl vybraný a fakt jsem tam přišel tyho strašně moc stříbených jako drobáků a bylo v nich $5. Já přemluvil jsem toho vstupaře, ať si to vezme jako na ten vstup, že fakt nic jiného nemám, ale hrozně bych chtěl jako na koncert. Tak jsem tam šel, no a jakoby on mě, ten vstupař, k tomu se potom vrátím, ale ten na mě byl nasraný, nebo ten mě fakt neměl rád. A pak jsem se tak různě potkával, jak tam sedma, se zkusil s někým začít bavit a vlastně pak jsem se s někým opil, někdo měl nějakou trávu, tak jsme se zhulili a hned jsme se najednou kámošili asi v 6 lidech a najednou hned jako od té chvíle, jakoby, už jsem furt měl se s někým bavit, tak jsem poznal pár lidí, potkal jsem nějakého kluka, který říkal, jo, to jo, no pořádám jednou za čas nějaký koncert, jako jo, určitě napíšu, jo, ty hraješ, jo, hezky, dobrý, no díky, jo, my hrajeme večer taky, no, to bylo, tak jsem říkal, jas, počkat, tak tohle je člověk, se kterým jsem se seznámit taky. Tak jsem šel, ty jsme se potkali a vlastně to byl kluk, co hrál v poslední kapele, co tam hráli, ve který zpíval ten vyhazovač, co mě neměl rád. Aha. A jak jsme se poznali, tak jsem říkal, hele kámo, teď tady nemám foťák, nemám vůbec nic, vlastně jsem si jedl chvilku, ale čum, fotím koncerty, hrozně jsem přišel jakoby se objevit nějakou hudbu nebo něco, nebo prostě chci vidět, jak tady vypadá úplně ten základní level, prostě takový to, jak když prostě fakt ty kapely hrajou v těch domácích klubech, chodí na ně jenom kámoši a tak dostat se fakt do té, jako na ten základ toho kde se kde lidi tu hudbu dělají prostě v tom městě. No jasně. No a já jsem říkal, hej, a slyšel jsem, že pořádáš nějaký koncerty, tak kdybys něco měl, tak se ozvi. On říkal, jo, tak super, tak jo, za týden hrajeme někde tady, prostě tak se přijeď podívat, no. Já jsem se tam přijel podívat, potom už o týden později s foťákem, který jsem si objednal za peníze od Vánocem, co jsem dostal od babičky za $250, zase hrozný deal, ty vole. Byl tam objektiv, brašnička, druhý objektiv, foťák, ty vole. Strašně dobrý. Klasický setup. Ale to jsem ještě jsem neměl blesk, ty, na ten jsem si musel šetřit. No a vyfotil jsem ten koncert na foťák, který jsem ještě ani neuměl nějak
ovládat, ale jim se to líbilo a pozvali mě na další koncert k sobě domů vlastně. A teď to bylo nejvíc hustý, to bylo, hele, tam byla taková čtvrť, jako největší ghetto v Seattle, se jmenovalo White Center. A teď jako by bylo, že mě tam, když jsem tam jel, jako vždycky, když jsem říkal, že tam jedu, tak tam byl nějaký člověk, který mi řekl, hele, ale dej si bacha a všechno schovej, jako. Nebo fakt bylo, že mě to mělo takovou pověst, vždycky, když jsem se zmínil, že tam nějak jdu, protože jsem tam potom jako byl častěji. Ty říkali, ale dávej si bacha, v noci nechoď do benzínky sám. Takový to věci. No, tak to jsem říkal, hustý, tak jsem tam přijel. A teď to byl takový barák, bylo to na... Myslím, že to, ono, to všichni tomu říkali Hendo House. Aha. A bylo to na 20. Avenue a Henderson Street, jakoby na křivoce, to si pamatuju, protože to bylo takový, jako to jsem si říkal, tohle, tu adresu si prostě musím zapamatovat, protože tam se děly husté věci. To byl barák, který byl měsíc před demolicí. A oni tam bydleli už x let prostě. A půl roku už věděli, že se to bude demolovat. A ten majitel toho baráku, který mu to jakoby zabavili, a ono, protože to propadlo bance, protože on neplatil hypotéku. A ta banka to šla demolovat, ale oni jakoby vlastně jim řekli, že tam můžou být vlastně až do té demolice. Mm-hmm. S tím, že jakoby oni nemůžou za to, že on neplatil tu hypotéku a oni nějak měli zaplacený nájem, tak říkali jako OK. A oni říkali, no tak se tady sníčte. Jako, no, tak to. Takže oni tam dělali největší party a každý víkend tam něco bylo. Hráli ve sklepě. Tam byl normálně prošlapaný strop. Ve sklepě, jak se tam jako divovalo, ale to je takhle vysoký, víš, jako třeba 2 metry, pro ty to nevidí, ale tam bylo třeba 2 metry vysoký strop. Takže jako na sedmičce, tam strašně, máš taky nízký. Bylo to přesně jak na sedmičce, ale ten prostor byl mnohem menší, to bylo fakt sklepení. A já jsem tam byl, no, na první týden jsem tam byl, úplně jsem vůbec nevěděl, co se všechno děje. Jako tam byl záchod, který byl úplně, jeden záchod byl úplně zničený v horním patře, jakože byl úplně jako roztřepovaný. Já jsem si říkal, jak dlouho se tam dějou taky věci. Jako bylo to největší punk, úplně špinavý, ale fakt hustý. Jako bylo tam tolik lidí. Já jsem nikdy nevěděl, že by... Dobře, jako... A teď, jak jsem přirovnával tam ten klubu k Vopici, tak když jsem přišel do tohle baráku, tak jsem měl pocit, jako... Když je jako v Opici takový ten punkový nějaký festival a přijdeš tam ve 2 ráno a všichni jsou už úplně na sračku a je tam, pardon, všichni jsou úplně mimo. Ne, v pohodě, my tady ty slova používáme taky. A je tam úplně jako zakouřeno, ta flekatá zem, jako vidíš, tam se bylo jedno pivo, tady po půl hodiny později další, tady víno, všechno, jakoby, a tato opicová atmosféra byla v tom baráku. Tohle jsem zažil na Parukářce, já nevím, jestli jsi byl někdy na Parukářce dole v tom klubu, v tom bunkru. Jo. Tak tam jako, my jsme tam jednou, jsem tam dělal nějaký koncert a tam si šel a tam se ti lepily nohy k podlaze. No, mega, já to znám, to bylo v Bažině taky, jestli víš, v Modřenech. No jasně, no. Tak tam přesně, a Bažina je možná líp, jak bych popsal ten barák. No prostě to bylo strašně hustý, tam vzadu bylo jako hromada plechu, to bylo fakt jako kopec, jakože takhle vysoký, zase od půl metru od země, no dobře. Metr od země. A fakt tam byly 2 takovýhle jako kopce prostě plechovek a odpadku prostě s tím barákem. No bylo to strašný a bylo úplně vidět, že oni už tam dělají ty party pár měsíců a bylo to hustý. A já jsem tam začal chodit s foťákem, začal jsem dělat lidem jako fotky takový rozmazaný, jak jsem odkoukal od Martinéze. A přes tohleto jsem se vlastně seznámil se spoustu lidem, protože tam jako ten barák byl taky jakoby punk house lokální. Takže tam vlastně se objevovalo spoustu lidí z kapel a tak různě, takže jak jsme se seznámili, tak jsme se potom potkávali, jako když potom se oni odstěhovali z toho baráku, jsem začal chodit normálně na koncerty. A s těma právě klukama jsem se přestěhoval do toho South Parku, s těma klukama z tohle baráku. Jo, jasně. Začal jsem chodit všude možně. No a potom jakoby to celé skončilo blablabla, fast forward, prostě jsem chodil na akce až do té doby, co se blížilo ta letenka, co jsem si koupil naspátek. A vlastně 2 měsíce asi, než to bylo, kde už jsem říkal, v práci začal říkat, že za měsíc končím a všechno. A už jsem se připravoval. A protože jsem měl v plánu dát ještě poslední 2 týdny aspoň nějaký výlet nebo nějaký dobrodružství, tak se mě přesně, jakoby, když jsem jako začal ohlašovat, že už pojedu pryč, tak mi řekla ta kapela, který hráli poslední na tom Silvestru, byl ten vyhazovač zpěvák,
No. A ten kluk, se kterým jsem se dostal do toho baráku, se kterým jsem potom bydlel, on byl takový hustý. On mi ukázal úplně všechny možné věci. On mě vždycky, jakoby, vzal, jak jsme bydleli potom spolu, šli jsme do města třeba a on ukázal, jako tady dělají jako takovýhle libový jako fočko, nebo tady dělají hrozně dobrý kary a tady si pojďme dát drink a všechno. To jsem jako vždycky. Takže ti ukázali, kde mají levný jídlo. Ukazoval mi město, hele, levný jídlo, no já jsem potom, jakoby, jak jsem furt pracoval, tak jsem neměl problém, jako si to jídlo koupit, no. Ale, no a tak. A taky jsem hodně využíval toho, že jsem pracoval v restauraci, takže jsem využíval zaměstnaneckých slev, kdy to jenom šlo. Takže jsem nějakým způsobem jídlo měl, no. Ale, no, oni se mě 2 měsíce předtím, než jsem měl odlítat, tak se mě zeptali, jestli bych s ním jel na tour. Yeah. A to vyšlo úplně tak, že ona končila den předtím, ne, 2 dny předtím, než jsem měl tu letenku z New Yorku. A den předtím, než jsem měl už koupenou letenku do New Yorku, jakoby z dobrodružství. Já jsem říkal, no tak hustý, tak v tom případě jedu. A řekl jsem, a byl jsem s nima 3 týdny vlastně. Takže jste dali tour na, a po státech nějak, nebo... No po státech, bylo to po vlastně západním pobřeží. Západním? To západ, jo, je to západ. To jsme jeli, objeli všechny ty místa, které jsem se chtěl vždycky podívat, jakože, nevím, San Francisco, LA a Salt Lake City jsme byli. A v Las Vegas jsme byli a v Arizoně, v takových 2 nějakých studentských městech, nevím přesně, jak se to jmenovalo. V Novém Mexiku jsme byli, tam měli jsme snídaně u takového toho, jak na začátku Transformerů, jak ten Bumblebee, jak ta scéna, kde on zjistí, že Bumblebee je robot a utíká před tím zlým Transformerem u nějakých těch skladů, tak jsme si dávali snídaněvý burrito přímo takhle a koukali jsme na ty sklady. A on říkal, jo, a tam se točili Transformeři a točil se tam tohle a tohle a tohle. Říkal, no jo, ty vidíš to, tyhle. A teď možná nebudeš slyšet, jo. No, tak jsem říkal, o, páně, ne, asi tak. No nevím, takže to bylo úplně, pro mě to bylo úplně skvělý, protože jsem vlastně s úplně minimálníma nákladama projel všechny ty místa, které jsem chtěl a ještě takovým způsobem, že jsem nemusel jak turistovat na těch místech, že vyloženě jsem tam byl s nima, který už to tam nějak znali a měl tam nějaký kámoše, u kterých jsme vždycky přespávali a vždycky jsme hrozně pařili do noci, protože každý to město bylo jako znovu prostě super, jako prostě nová energie. Ale ta kapela hraje furt ještě? Oni hrajou furt, no. Jmenuje se Burn, Burn, Burn. Jo, hoř, hoř, hoř. A je to fakt krutý. Nebo já jsem, a to mě teda zase tohle jsem se trošku dostal i k nějakému popanku, protože jsem to vlastně nějak vůbec nedokázal poslouchat dřív. Nebo když jsem byl jednu dobu hodně jako, co nemá breakdowny a co má čistý zpěvy, tak je sračka vlastně. A pak jsem vlastně přesto, že jsem tam s nima trávil ten čas a mě úplně jakoby ukázali ten lifestyle vlastně v podstatě, nebo i tu energii, jako já jsem chápal prostě najednou, proč ta hudba je taková, jaká je. Jo. A takže jsem si k tomu našel i cestu. No. Ale... Takže teď pizza pop punk je v pohodě. Jo, pizza pop punk, tak se tomu říká? No já to vždycky tak vnímal, že to je tak dobrý, víš proč? Protože ten zpěvák, jako on se normálně vede deníček, jako o tom, kolik kousků pici sní. Já myslím, že jo. A normálně, a minulý rok to nějak hrozně řešili, že říkali, že to, že jakoby fakt spočítá přesně, kolik kousků pici on potřebuje na rok. A vím, že loni to počítal, no já jsem každou chvíli četl, jako miluju pizzu, jo, dneska jsem zbořil další 3 kousky. A úplně. A to jsem si dal ještě jako jeden k snídani, nebo polopicu a všechny možný pice a jakoby ráno zapečená pizza v toastru, víš co, všechny možný. Jo, fakt milovník pice a měl dokonce vytetovanou pizzu tady. Tak, jo, tak to mohle hodně fandím. To jasný, když říkáš jako pizza pop punk, tak... Jo. To si založíme jako odpověď na brněnský pizza punk, tak si založíme pizza pop punk. No, to je super. A budeme tam dělat tu moji speciální pizzu. Jakou? Pizzu s hranolkama. Jo. Pizzu s hranolkama. Já jsem si udělal pizzu s parkem a s hranolkama a zal jsem to sýrem a to je nejlepší pizza. Jo? No, jako vždycky, když to někomu řeknu, tak se dost diví teda, ale... Já jsem to zvědavý, já si... Jako... Jo, tak uděláme někdy pizza party a pozvem tě. Tak jo, to určitě mám zájem. Hele, ještě než opustím Ameriku, já si nějak vybavuju, že jste měl nějaký problém teď ne s foťákem nebo s objektem něco, že se na tebe snad skládali nebo byl nějaký... No, to bylo hustý. Nějaká sbírka. To se vůbec, jako vůbec nechápu, jak se to stalo. Ale
Nebo nevím, nebo chápu, jak se stala ta část, co jsem posedal, ale potom se stalo, potom to jsem nepochopil, ale my jsme totiž byli v San Diego, to bylo asi 14. den tý tour už. A nějak jsme se tam potkali s nějakými známými, co jsme znali už předtím, oni přijeli se Seattle a byla to taková hrozně jako strašně dobrá party, byl to nějaký festival, na kterém oni hráli. A já jsem se strašně opil, protože v San Diego už jsem, nebo já jsem totiž celou dobu moc nevěděl, co pít, protože ty piva jsou tam hrozně těžké, hrozně alkoholický, takže když to piješ, tak tím českým způsobem jsi hned zbořený. A tak jsem začal, když už jsem něco, a pak už mi bylo i z toho blbě, takže jsem pil jako míň a silnější, když už, jako, takže jsem, začal jsem pít hrozně tekilu. A v tom San Diego jsem byl na takovém vrcholku tekilovým, jakože, a tam jsem se strašně opil a ráno jsem se probudil, nebo já nevím přesně, co se stalo, já si pamatuju různý útržky toho, tak nějak jako prostě bylo to hrozně veselý, hrozně dlouho jsem nechtěl jít spát, protože jsme furt měli víc a víc pití a spali jsme u nějakých kámošů, s kterými se jmenovali DFMK nebo něco takového a oni furt říkali, já si nedokážu vzpomenout na to slovo NAK, ale byl nějaký podstatný jméno. Ale oni si říkali, že to je jako dirty fucking Mexican něco. Prostě bylo úplně jako, bylo to takový strašný rock'n'rollový týpci, to bylo to hrozně hustý. No a spali jsme u jednoho z nich a já si jenom pamatuju, že jsem se probudil ráno, bylo hrozně blbě a nevěděl jsem, kde mám fotě, jak jsem říkal do píče, já jsem se nedal do nabíječky a vylezl jsem ven. Byla rosa jako kráva, můj foťák úplně uprostřed stolu prostě. Mě říkal, oh shit, no tak to vypadá dost mokře. A dobře, tak jsem ho jako pošmrdlal, že jo, bylo mi hrozně, pod hrozně, jako, takže všechno tohle jsem tak jako dělal. Já jsem už tušil, že ten foťák možná bude blbej, jakože už možná bude rozbitej, ale ještě jsem si to furt v té kocovině nějak jako nepřiznal. No jsem tak, to je taková ta poslední naděje, že jo. Takže jsem tak jako polomrtvě to ošmedlal, šel jsem si dát snídaní, všechno, nechal jsem to trošku schnout. A pak jsem to zkoušel zapnout, jenom jsem to zapnul a teď ten foťák se zap, chvíli jsem na to koukal a pak se vypnul. Kurva, a pak už se nezapnul prostě. Tak oh shit, tak jsem říkal do prdela, tak se jsem posral, že to jsem měl úplně vyslyšet, než jsem to zapnul. A no nevím, no tak už jsme měli odjíždět a jeli jsme do Tijuany a teď jsem si napsal jako status ze svého cestování, jakože zničil jsem mobil, jsem fakt debil, už nebudu chlastat, konec příspěvku s fotkama do píče. A nějaký kamarád se Seattle mi napsal, no tak si založ GoFundMe a udělej, jako nech třeba tě na to lidi přispěvat. Jsem říkal, že bych si koupil foťák ještě. To bylo hodně badass, tak jsem to vyzkoušel, ještě jak jsem měl tu kocovinu, tak mi to ani nepřišlo blbý, tak jsem prostě udělal jsem si to GoFundMe stránku a jel jsem do té Tijuany a tam prostě jsem jeden večer nefotil, jenom jsme tak jako, za ani nebylo možný, nebo tam, já nevím, to my jsme prošli celým tím městem a jak jsem byl ještě, jsem se tam hodně rychle opil znovu, protože to bylo Mexiko, prostě a všechno stálo dolar, jako všechno fakt, nebo dva maximálně, když to byl panák, ale všechno ostatní, jako nevím, tako, pár rohlíků, pivo, voda, nevím, všechno, co jsem chtěl, prostě stálo dolar. To bylo fakt dobrý. No a takže jsem, nevím, prostě jsem si nějak užíval večeru a ráno jsem se, ne a večer a v noci, když jsme tam přišli vlastně, tak jsem zkoušel, tak jsem to jenom zapnul a foťák fungoval. A teď jsem jakoby cool, cvaknul jsem fotku, ale jakoby ta fotka byla úplně rozvostřená. A tak jsem to tak různě zjišťoval a pak jsem zjistil, že vlastně ten foťák vůbec nekomunikuje s objektivem, vlastně, že to se stalo, ale fungoval normálně, takže to bylo hrozně, hrozně super a pak jsem jakoby koukal, že se tam vybralo asi nějakých $230, nevím co, já jsem si dal jako goal 270, tak jsem rychle tam, jakoby se tam, protože jsem si říkal, OK, tak ten foťák budu potřebovat opravit, ale určitě nepotřebuji kupovat novej a potřebuji to udělat zítra, protože jsme jeli do LA a měli jsme tam den volna, takže jsem si poslal rychle $40 na to GoFundMe, abych to mohl uzavřít. Uzavřel jsem to a další den, když jsem byl v tom LA, tak jsem si dal takovou procházku, když jsem skočil do nějaký servisu, tam opravili, nevím, vyměnil tam, nevím, něco opravili, stálo mě to asi $180. A pak jsem si koupil ještě oběd. Za to. A dal jsem si procházku v LA. Teda a bylo to docela, nevím, úplně jsem si říkal, oh wow, tak teď mám $30 na oběd, to bude dobrý oběd. Šel jsem se a dal jsem si nějakou krevetovou polívku v nějakém skladově vypadající budově. Úplně jsem říkal, dobrý za $30. No ale fakt jsem se snažil hrozně, ale to bylo díl.
No, bylo to vtipný. No a pak jsem měl takovou procházku po LA, všichni jakoby byli někde jinde, takže já jsem asi 4 hodiny strávil tím, že jsem měl fakt dobrou náladu, říkal jsem si, to je tak skvělý, že se tohle všechno děje a že mi funguje foťák. A procházel jsem se a cvakal jsem fotky a z toho mám vlastně spoustu fotek, které se mi doteď docela líbí. Ale není to zase tak moc. Já si vždycky říkám, že bych měl fotit víc, tě, když někde jsem, tak já se hrozně šetřím, jako říkám, no, to se jako neplýtuje, víš, co s tím. A potom říkám, ty vole, měl jsem fotit víc. No a tak myslím, třeba to někdy klapne znova? Neplánuješ třeba Ameriku znova? Jo, to znova? Určitě plánuju, ale nevím kdy přesně, no. Až se to povede, tak se to povede. Teď jsem momentálně, tím, že jsem se rozhodl začít dělat ty videa a tak, tak jsem se dostal do takového koloběhu, že furt něco dělám. Takže děláš teď jako hodně videa? Jako dělám to. Naplňuje to tvůj čas teď jako hodně? Naplňuje to můj čas úplně. A živí tě to? Částečně. Jo. Nebo tak jako musí. A občas je to lepší a občas ne. Hele, to krásně jsi mi nahrál na, s videem. Možná ještě než utečem od té Ameriky tak úplně. Tak ještě nějaký follow-up question. Bavili jsme se o hudbě hodně, ale co třeba jako ostatní kultura, vím, že tamhle pravce bude určitě zajímat, jestli jsi byl na fotbale. Ty jo, na fotbale jsem nebyl. Takže žádný, jako takový ty fest americký sporty. Hele, já si dám taky, když byl tak hodný, děkuji moc. Hele, nebyl jsem na žádném sportu. Aha. Nebyl jsem, jakoby můj bratranec hraje rugby, ale to jsem byl před, když mi byl 15, když jsem se tam byl podívat na ty 2 měsíce, tak no, jsem s nima byl na nějakým zápase nebo nějakým tréninku nebo něco. Tak to bylo nejblíž, co jsem se dostal k nějakým americkému sportu, jo, a taky to, jo, hrál jsem beer pong. Jo. Jo, bacha, dvakrát a byl jsem měl fakt dobrý. Takže to bylo všechno. A myslím si, že žádný sport. Aha. A mimo to třeba nějaký pogo. Samozřejmě. Protože mošpit jsem nenašel. Aha. To bylo. Na Seattle jsem zjistil, že byl hodně punkovej. No. Jak jiná kultura, to já nevím. Byl jsem tam, do kina jsem nechodil. Byl jsi třeba pojat na Space Needle. Jo, tam jsem byl, no, jo. To jo. To jo. Já jsem jako hodně jsem chodil městem a koukal jsem se, no to mě hrozně baví architektura, tak nějak částečně, nebo spíš na focení, mě prostě přijde cool a obecně mám hrozně rád hezký baráky. Jasný. A právě určitě jakoby jsem zkouknul jako všechno, co šlo. Ještě jsem se chtěl jít podívat, tam je taková nějaká jako věž zla, která vypadá hrozně dobře a je to takový velký černý mrakodrap prostě. To je. A je takový, nevím, když jdeš do toho světla, tak úplně přesně vidíš, jako který to je, protože tam prostě neodráží světlo skoro. No, je to fakt brutus. A tam jsem se chtěl podívat, tam je nějaká vyhlídka, a to jsem nezvládl. Já to Space Needle mám. A tam ze zhora, to jo, vidíš na nějaký muzeum vědecký nebo něco takového. Tak když koukáš ze zhora na to Space Needle, tak na tom, teda z toho Space Needle koukáš na to muzeum, tak tam jsou na střeše nakreslený takový 3D pavouci. A to vypadalo, já jsem na to normálně koukal strašně dlouho a oni, nevím, jestli znamená byl v dobrý čas dne nebo něco, a fakt se mi zdálo úplně jako, že to fakt hrozně sedí. A nemohl jsem jakoby v očích, já jsem věděl, že to je nakreslený, ale nemohl jsem to vidět, jakoby nemohl jsem to nevidět 3D, prostě. To je hrozně dobrý, když se něco takhle povede. Jo, no. Ale moc ne. Jo, byl jsem v tom muzeu, v tom EMP, to je takový muzeum hudby, kde máš právě, a byl tam, je tam kytara Jimiho Hendrixe a Kurta Cobaina a nějaký bicí, do kterých někdo skočil při nějakém koncertu, nevím. Ale tak to je moje kulturní část. Jako hodně okolo hudby se to prostě pohybovalo, no. Ale okolo takového streetového. Prostě jsem chtěl vidět prostě, jak to tam je hustý, takže jsem chodil jako do částí, kde bylo hrozně bezdomovců. Jenom jsem se a tak jako do těch různých get a průmyslových čtvrtí. To mě jenom zajímalo, jak to tam vypadá, protože v té Americe je hrozně hustý, jak je to strašně moc místa. A všechno je jako, všechno vypadá tak jako draze, ale hned u toho máš prostě strašný kontrast jako toho, Jak jsou jiné věci zase nepořešený přesně jakoby s těma lidma, jakože máš jakoby, to byl v LA byl nejlepší pohled, tak když jsem jel právě do té opravny s tím foťákem, tak jsem tam viděl, se tam ona, každý město má něco, čemu se říká Skid Row, a to je v podstatě taková nějaká ulice
kde prostě je hrozně moc bezdomovců, hrozně moc feťáků. A normálně, oni tam normálně stanujou na ulici, no, že tam je prostě dlouhá kolona stanu, prostě, která vede jakoby celý blok, jakoby, nebo dva, nebo tři, čtyři, víc bloků, asi spíš celou ulici. Jakoby. A když jsme byli v tom LA, tak jsme právě viděli, jsme jeli do toho centra a teď jsme jeli a ty tam byla takhle ta hraba těch stanů a všeho možného a normálně tam mezi tím chodili lidi a to je fakt, jak kdyby tam bylo město a tam nikdo tam nepáchne, jako normálně. Nebo ani za dne prostě. A zatím na pozadí byly ty velký jakoby blištící se mraky. Já jsem říkal, to je hustý. To bylo přesně taková jako hustá. To byl takový dobrý obrázek Ameriky, jako přesně. Mm-hmm. Máš hrozně vedle sebe jako fakt skvělý věci a věci, které vůbec nechápeš, že se někde, kde se děje i tohle, že se lidi můžou mít i takhle, jako prostě. Takže to jsem hodně hledal, nějaký takovýhle kontrast. A přijde mi ta Amerika dobrá, že prostě tím, jak je to takový divoký západ trošku a to mě na tom vždycky jako bavilo trochu, že to je hodně, hodně hustý. I to s těma bouchačkama, tak mně se to nelíbí, že lidi mají bouchačky, ale zároveň mi to taky přišlo, že ta atmosféra je tam teda hustá. A nevím, jestli je to dobrý pro život, ale se na druhou stranu... Jako mít bouchačku nebo... Ne, myslím jako mít hustou atmosféru, protože všichni mají bouchačky, ale zase na druhou stranu já jsem asi... Když by někdo chtěl radu k normálnímu životu, tak by se asi neptal mě, to znamená, mně se to líbilo. za mě hustý. Byl jsi zpívat v In-N-Out Burgeru? No byl jsem, mega, určitě. Závidím. A to docela několikrát, protože to zrovna byla taková nějaká, jako, že si toho zrovna lidi všímali, že to je dobrý. Když jsem tam byl, takže všichni jako říkali, ne. Ale víš co, v Seattle jsou stejně, když tam někdy byl, tak sedl na In-N-Out Burger, musíš jít do Dick's Burgers. Jako normálně, a vždycky všichni říkají, jako, že si jdou dát bag of dicks, že jo. Což je vtipný, jako, protože všude jinde jsem slyšel, jako, že eat a bag of dicks je prostě jako jdi do prdele. No, ale tady vždycky, když to někdo řekl, tak to bylo, ne, máš hlad, potřebuješ se. Jasně, super. A fakt moc dobrý, ty jo. Ty jo, ty tam toho máš fakt. Já to tady mám strašně moc, ale vůbec já chci ten video ještě trošku probrat, protože... Jo, zpátky domů, k videu. Zpátky k videu, protože to jsme taky jednou zkoušeli s Losinem natáčet. A ne jako videoklip, ale máme nějaký jako vztah k těm věcem, fotícím a točícím, ale ten na jindy. Hele, já než přijdu úplně ke klipu, jsi dostal nějakou cenu, co? No. Nebo jste dostali? Trošku. My jsme udělali, to bylo před rokem přesně skoro. Já tady mám Fabio Fest ocenění. No. My jsme totiž asi, no před tím rokem, když zrovna Aleš přijel z Holandska ze studia na návštěvu do Prahy, tak jsme byli někde, nějak u nich doma. A prostě v noci... Někdo prostě prohlásil, hele, tyjo, tady nějaká soutěž filmová. Říká, yes, tak to je hrozně dobrý, co to je? Fabio Fest. Yes, ty vole, co se tam dá vyhrát? Hele, tyjo, tady jsou nějaký ceny a ty vole, je to deadline jsou za 3 dny? Tyjo, počkej, co chcete dělat? Tyjo, nebo jestli se do toho chceme zapojit, tak to pojďte vymyslet. Jako teď. Prostě a to byly 2 ráno, že? A všichni, OK, tak jo, a na jaký to téma? Nechte se unést. Ty vole, jsme hned vymysleli, jakoby, bude to nejprvoplánovější, když jsme si říkali, tyjo, my budeme strašně originální, uděláme o tom, jak se někdo nechá unést. Ale ne jakože si užívá života, ale jakože on sám sebe nechá unést. Prostě to je fakt. Tak nikoho by to nenapadlo, že? No a s tím jsme šli, jakoby další den ráno už to bylo jasný, tak to bylo prostě, ne, deadline vlastně nebyl za 3 dny, deadline byl za 10 dní. A my jsme, tohle byl víkend před tím, než byl víkend před tím deadlinem, než deadline byl nějaký pondělí nebo úterý nebo něco takový. No a takže během toho, nebo další ráno jsme se probudili, už jsme měli teda takhle, o tomhle to bude. A za ten týden už jsme byli jako sražený u Mikulášovýho strejdy za Prahou kousek. Vlastně jak je ten fakír nápoj, jestli víš, energeťák, tak on to dělá právě Mikulášův strejda. A oni nás nechali u nich na základně prostě, jakoby, oni to mají takový pesimisticky vypadající výhled na dálnici a nic, tak jsme tam prostě postavili kamarádovo auto, který je moc hezký, jako vypadá úplně tarantinovský, jsem říkal, tak to využijem, že? A my možná dáme odkaz na ten A na prostě ten jsme film. To natočili, no. A nevím, a bylo to celý tak hrozně improvizovaný, my jsme měli hroznou radost, jak to dopadlo, že to vypadalo, jako, že to bylo docela jako krátký film, ne jako video prostě, no. A
No, a nějak se nám povedlo vyhrát, ale my jsme chtěli vyhrát teda první místo, takže to, že nás hodili na třetí místo, to bylo fakt na hovno. My jsme s Mikulášem, že jsme odcházeli, bylo hrozně smutný, dali jsme si pivo na depresi. Myslím, ne, ale jako, bylo to fajn. A přineslo vám to něco, jako, kromě zkušenosti, že dokážete, já nevím, za týden na kousek jako natočit víceméně krátký film, udělat nějakou postprodukci. A teď je furt dlouho, víš co? Ještě by to furt chtěl stáhnout na těch 48 hodin, aby jsme se mohli zapojit do jiných. A kdy je další Fabiofest? Víš, co tím myslím. Fabiofest, hele, nevím, jestli letos budeme pokoušet. Myslím, že to už jsme i prošli. Ale chtěli bychom zkusit do budoucna někdy určitě ten jako 48-hodinový filmový festival, ale do toho bych nezabrušoval, abych to nemyslel potom vybrušovat. Někde jindy. Já vím, že kamarád Karkis dělali, já nevím teď s kým to dělali, bylo nějaký 7 days contest, bylo to jako víc jako sportovní, aha, že prostě týmy dostali za úkol, musíte do 7 dnů vymyslet, natočit a vyprodukovat vlastně krátkej film, jo, a víceméně všechno musíte natočit teď, protože nechceme nějaký záběry, který jste z něčeho použili, takže oni tam měli nějakou podmínku, že tam musí být vidět nějaký šátek nebo něco, takže jako tam máš 7 dní aspoň, jo, takhle. Ale jako 48 hodin, jako to už je nálož. To je dost o počítači potom, jako přesně jak jsem mluvil předtím, já nevím, jestli už to bylo puštěný, teď nemáš, jsem mluvil o tom renderování, no, přesně. Ale je to dobrý, tak dá se to, ale musí to být dobře vymyšlený, aby to nechtělo moc efektu, protože mi přijde, že jakoby to je hodně velká věc, kterou mi přijde, proč, nebo když tak jako přemýšlím, proč by si jako dneska lidi, když máš jako na všem kameru a tak, aha, jako měli zaměstnat tebe, abys něco udělal, tak to je přesně, nebo když děláš ty videa, tak to je přesně to, jako vědět, co je teda, no, že ty jsi ten člověk, který ví, co je možný udělat, aby to nebyla blbost, jako aby se to nevymstilo, aby to nebylo jako moc těžký, nebo aby to nedopadlo špatně. Takže mi přijde, že přesně se to musí jenom navrhnout tak, aby to bylo reálný udělat v 48 hodinách. Jasně. To. Hele, já jsem tady počítal, kolik jsem vytahal klipů za poslední asi 2 nebo 3 roky možná. Co podívejme se to, já jsem právě koukal. A je tam asi 17 položek, které mám. Což jako jsou tam klipy, jsou tam nějaký covery a tak. A máš ty nabídky, nebo takhle máš nabídky. Nabízejí ti lidi vlastně, nebo žádají ti lidi jako často, aby si jim natočil klip. No už poslední dobou, já jsem dřív, jako začal jsem, když koukám, jako, že tam máš ty Hopes třeba, tak to bylo úplně, potom byl ještě nějaký jakoby klip, co jsem dělal trošku předtím, ale ty Hopes byly vlastně ještě jedna z první věcí, co jsem udělal, a tady Hopes a Debakl člověk a Smoty, to byly 3 věci, které jsem dělal úplně jako na začátku. A tam jsem se všema spojil, jako hej, můžu vám prosím udělat video. Mm-hmm. Bylo fakt super. A myslím, že Hope jsem asi znal teda ještě, ne, tím jsem vyloženě napsal a oni napsali, hele, dám je to jedno, tak pojď to udělat. To bylo fakt dobrý. No právě, a my jsme s ním spolupracovali skvěle. A to byla jakoby jedna přesně z těch spoluprací, kdy jsme to video jakoby nevrátil. Takže my jsme prostě, já jsem to sestříhal, poslal jsem jim to. A řekli, yes, ty libový, pojďme se srazit na pivo. Mm-hmm. Jsme se srazili na pivo, tam jsme to dodělali a bylo to hotový. A bylo to hrozně easy. To video si furt myslím, že jakoby z té doby, co jsem dělal věci, tak to bylo prostě nejlepší z těch jakoby mých tehdejších počinů. No a teď poslední dobou už se to nějak stává, já nevím, odkud to je, nebo čím se to asi stalo, ale určitě velkou zásluhu na tom mají Glad for Today, který mi před rokem jako a From Void to Abyss, byly taky 2 kapely, které mě minulý podzim, když jsem to jako chtěl dělat, ale fakt jsem netušil jak a co všechno, tak mě poprosili, jestli bych jim udělal videoklip a vlastně mi dali nějaký prostředky na to si půjčit jako techniku a tak a vlastně být schopný to nějak udělat. A vlastně od té doby s každým něčím, co udělám, se prostě objeví další příležitosti. A čím je to jakoby čistější, je jako lepší poslední dobou, protože já jsem většině nespokojený. To znamená, že já mám v těch věcech jako každá. Já se na to nedokážu koukat proto, co to je, protože já vidím, co všechno jsem jako schoval a co všechno jsem posral jako v tom videu. I když to tam třeba už, protože jak říkám, jsem dobrý ve schovávání věcí, že? Tak nevím, tak možná to ani nevyplyne ven často, ty, ale tak jako ty mi teď trošku možná bereš vítr z plachy, já jsem se chtěl zeptat, jako jestli cítíš nějaký posun za ty roky. No to tak ale tak jako zeptal ses ještě včas, ještě potom klidně můžu 2 minuty freestylovat. Jako určitě, já si myslím, že vlastně dokonce
strašně velký, čím víc se posouvám, tak tím rychleji se posouvám, přijde, že to je jakoby fakt tím, že když bych vzal před tím rokem a půl, když jsem točil ty první From Void to Abyss, tak jsem teda vůbec nevěděl, co dělám. To jsme si půjčili nějaký světla, to jsem nějak nasvítil, ale vůbec jsem nevěděl, neměl jsem v tom žádnou logiku, prostě jsem chtěl mít nějaký světla z druhé strany, to bylo cool a to bylo v pohodě. Potom, jakoby, co se týče kamery, já jsem neměl vůbec nějak nastavený foťák, já jsem doufal, že to prostě natočím na foťáku, bude to hezký. A pak jsem si jako říkal, nevím, a bylo tam jakoby tolik věcí a teď, jako když si vezmu jak k tomu přístupu o rok a půl později, prostě jenom, tak i vlastně s těma From Void to Abyss, to jsme měli 2 dny natáčení, šílenýho straní. A úplně jsme trpěli všichni a bylo to hrozně hustý prostě. A teď jakoby, ono neříkám, že se to neděje, jako že by bylo náročné natáčení, ale teďko, když se vezmu, jakoby něco, co se natočíme za den, jakoby teďko je úplně nesrovnatelný s tím, jakoby, co jsme předtím točili ty 2 dny, takže jakoby určitě, že já sám jsem se jakoby až do, třeba v létě nebo někdy, nevím, jakoby až před rokem, 3/4 rokem jsem začal být spokojený nějak s tím, jako jak vypadají ty věci, co dělám, protože většině bojuješ ještě, to určitě víš, když natáčíš videa, ale seš fotograf, tak jak strašný úskalí je prostě jenom ta obrazová kvalita prostě. No, no, že ty prostě natáčíš nebo fotíš do RAVu a jsi zvyklý jako vezmu tohleto a vlastně jako když to vyfotíš blbě, tak když jsi dobrý, tak to na počítači prostě vytáhneš zpátky. Nebo, ne, jako jasně, vždycky se tam dá jako něco zachránit a nebo máš těch fotek víc podobných. Nebo že prostě když zandáš kompozici a je to zaostření správně, tak jsi v pohodě prostě. Ale u toho videa tam jakoby to najednou řešíš, jakoby, protože je to JPEG všechno. Je to v 8 bitech, je to úplně nic oproti těm RAVům a já jsem furt jako řešil doháje, jak to udělat, aby to video vypadalo jak trošku víc jak ty fotky, protože je to fakt hezký. Takže teď, když se k tomu dostávám, jakoby, no teď už tomu rozumím trošku a furt vůbec. No a není to třeba o tom pak, že vlastně chceš lepší vybavení, který prostě umí i ten obrazový výstup. No, že já teďko stojím, točím úplně na stejný věci, jak jsem točil to From Void to Abyss. A vypadá to úplně jinak. Nedá se to srovnat. Jako teďko budu mít vlastně, teď jsem s videama natáčel v úterý videoklip, který jsem točil na stejný foťák, se kterým jsem točil ten předchozí. A mám tam i jedno stejný sklo. A myslím si, že to ani nebude poznat, že to je ze stejné kamery, jakože to fakt vypadá úplně a jako je to jinak, tím, prostě. Že jsi si třeba vychytal nastavení toho foťáku. Určitě, no. A prostě víš i, já nevím, co z toho vytáhnout vlastně, jako protože no, samozřejmě právě. Si řekneš jako na první dobu zmášknul červený tlačítko a točím, jo, ale nakonec jako si zjistí, že si tam prostě musíš nastavit časování, musíš si tam nastavit tohle. No je to celé, já nevím, já ještě jakoby rozumím třeba půlce věcí, co tam mám dělat, jakoby, a, ale fakt cítím, nebo nevím, třeba už před tím rokem jsem si říkal, že už jsem dost dobrý na to, aby to prostě vypadalo dobře s tím, a říkal jsem si, že můj limit je ta technika, ale teďko o rok později vlastně znovu zjišťuju, že no vůbec, jako, ta technika už umí takové věci, že to fakt o tom jí umět použít prostě, no a hlavně teď jsem začal třeba víc svítit, nebo obecně jsme s Mikulášem jakoby začali dělat. Mikuláš, to je moc důležitý, to je kluk, se kterým dělám vlastně všechny videa, to je takový jako moje pravá, levá ruka, zrovna, co je zrovna potřeba. Ale je právě mladý hrozně a já jsem ho, on je Alešův brácha, to je Aleš je kouzelník a já jsem ho odchytil ještě někdy v 16, jako Mikuláše, ještě než úplně pořádně fotil a tak, a ukázal jsem mu prostě nějaký věci a tak. A natáčeli jsme ty první videoklipy spolu. Jo. No a vlastně všechno točíme spolu. Jo. No a proč jsem to říkal je, protože vlastně po tom vývoji, spolu řešíme hodně tu kameru a ty záběry a je to svícení a vlastně jsme se hrozně zastředili na to, že chceme prostě svítit ty věci tak, aby byly hezký. A to je jako to, co teďko řeším půl roku. V podstatě jenom to, jako s každým dalším videem se říkám, OK, ještě nějak líp. A vždycky je co zlepšovat. Takže. Jo, to každopádně. Jsem se v tom trošku zacikl, jo. Co omlouvám, vydržte, ještě to se toho živí. Mě tě vytáhne mě. Mě tady trošku nesedí matematika, protože bavíme se o tom, že už to děláš díl. A my tady na tom seznamu, co koukám, máme Hopes, Clip, Ice, Stone, Dry, ale ten je docela Ale tam chybí, to bylo víc, tam jo, chybí teda.
ten... To byl Mindrot. Mindrot. Jo, já tam... Já ne, tam tak to se známe docela dlouho v tom případě. Ty jsi tam hrál? Jo, fakt? No vidíš to, tak to bylo vtipný. To byla velká pankárna. To bylo super. A byla hrozná prdel. Hlavně se mi líbilo, že tam jako jsem to vůbec neudržel kontrolu nad tím, jako nad lidma, co se tam všechno dělo. A nakonec jako... Ta energie přebyla fakt, že tam těch lidí bylo asi 10, jako kromě kapel, nebo že fakt, nevím, že tam to vypadá, že to je docela jako gang, víš. Jo, je to docela mayhem. No, právě, přesně. No, tak to vidíš, tak to se potkali. Ale dělám to, já nevím, jak dlouho to je, ten Mindrot, to bude tak to už bude dva roky, ne? To jsem dělal v létě předtím, než jsem odletěl vlastně do té Ameriky. Hele, a jsou ty klipy... to hlavní, co bys chtěl dělat, nebo prostě tam jako tě občas baví si odskočit k nějakému jinému natáčení? Já bych určitě hrozně chtěl dělat, já bych chtěl dělat věci, které jsou hezký. Chtěl jsem vždycky dělat filmy, to asi chci furt dělat filmy. Přijím, že videoklipy jsou takový dobrý způsob, jak ty můžeš dělat videa a nepropadneš úplně nutně do takového toho, že fakt točíš prostě jako hnusné věci, a prostě to odskáčeš jako kameraman, protože když točíš hnusné věci na hnusných místech, tak prostě lidi si budou myslet, a to je blbej kameraman, nikoho nenapadne, ale ten klient byl debil a chtěl natočit tohle tady, když to je úplná blbost, a přitom tak to je v 90% případů. No jasně. Takže se mi líbí, že u těch videoklipů mám příležitost jako to zkusit to udělat prostě hezký a jako moct trošku vyjít za nějaký rámec tý, jakoby prodat normální, prodávatelný jakoby podoby. Prostě, no, přesně, že můžu být tak trošku víc umělecký. Což mi vyhovuje. A je to takový dobrý nácvik na ty filmy, zároveň si myslím, protože to jsem začal až teď poslední dobu dělat, že točíš jakoby příběhovky k těm klipům. A to je takový dobrý procvik toho vlastně, jak dělat ty filmové záběry vlastně. Protože to vždycky furt jako koukám a furt se snažím přijít na to, čím jsou ty české věci jakoby česky vypadající, víš co? Když se koukáš na český film, tak vidíš, že to je český film. Stejně jako český seriál. Dost často, jako jsou výjimky, ale... Ale to je i u klipů teda, popravě. A je to i u klipů, no. A já nevím, já bych si toho strašně chtěl jakoby zbavit. Nebo chtěl bych to tam nemít ideálně v tom. A nějak by se snažím přijít na to, co je ta věc teda, co to dělá. Hele, a co jsi víc? Kameraman, režisér nebo... následně střihač. Co je ti nejbližší? Takhle, určitě jsem víc kameraman a režisér, než jsem střihač. Nebo aspoň co se týče chuti to dělat. Protože to sedění u počítače, jako možná by mě to asi fakt bavilo, když měl fakt rychlej počítač, ale tím, že všechno trvá tak strašně dlouho, tak já nevím, to stříhání mám rád, protože se rád jsem, když mi něco vzniká pod rukama, ale nesnáším to, protože to tak strašně trvá a já jsem furt u počítače. Já vlastně jakoby častokrát třeba teďko jakoby 2 týdny už vlastně jsem nevylezl pořádně z bytu, kromě natáčení. Protože furt, nebo já naštěstí jako si nedělám dost práce, abych musel vylézt z bytu, ale jakoby, když už mám volno, tak prostě sedím doma u počítače a je to pěkně na hovno. To znamená, že zároveň jakoby klidně tohle slyšel někdo, kdo stříhá, nebo nebo dělat cokoliv s videem, nebo kreslí storyboardy, tak ať se mi určitě taky ozve, protože já to nemůžu dělat všechno. Budem z toho mít provizi. Bylo by to fakt super. My z toho budeme mít dobrý pocit. Jestli se mi někdo přes tohle ozve, tak vám hodím vaše logo na konci toho videa, u který následkem toho vznikne. To vidíš, že si z toho děláme HR agenturu. Tak přesně. Ještě když točíš ty klipy, je častější, že za tou ta kapela přijde s tím, že už jako mají koncept, jak přesně chtějí, aby ten klip vypadal příběhově, nebo ti spíš jako řeknou, hele, máme tady ten song, na který chceme udělat jako klip a daj ti volnou ruku, co je jako třeba častější. Oh shit, 2 hodiny jsou právě teď. Hele, je to tak různě, je to podle toho, jak oni k tomu vlastně přistupují. Jako spoustu lidí už vědí jako od začátku do konce, jak chtějí, aby ta kapela jako vznikla, zanikla. Takže tam jakoby jsou určitě lidi, kteří přijdou a řeknou, hele, chceme klip, chtěli bychom natočit tohle. A s těma já se... Nebo to, mně se nikdy nestalo, že by někdo byl úplně přesvědčený, že ten nápad, co má, byl úplně nejlepší. Jediný, kdy se mi to stalo vlastně trošku,
byl s Jegorem, to bylo u toho Black Cuff, což bylo mimochodem fakt dobře, protože Jegor přišel s nápadem, který mi přišel hrozně sfilmovatelný, co se nestává. Většinou prostě, když přijde kapela s nápadem, tak to je něco, si říkáš, dobře, ale to buď můžeme udělat prostě levně a bude vidět, že, jsme, že to je prostě zase, že to je takový to, jak nemáš dost prostředku, abys to udělal, a snažíš se hrozně vypadat, že to je opravdový a nefunguje to prostě. Což je podle mě trošku ten český element, přesně jako v těch klipech a tak. A takže dost často ten nápad té kapely jako je potřeba usměrnit nějakým způsobem, aby se to dalo vůbec províst, aby na to byly jakby prostředky, aby to mohlo nějak vypadat. Nebo prostě mi přijde, že dost často tím, že se snaží zvládnout hodně věcí prostě tak jako na punk, tak potom ten výsledek, když se ti povede zvládnout 4 z 10 věcí fakt libově, ale těch 6 ostatních dopadnou punkově, tak prostě je jedno, že jste 4 dal dobře, protože to bude stejně vypadat jako punkově. 60% punk je prostě je ultrapunk. Prostě. Ale já se tě teď nechci ptát na ceny, jako cokoliv točíš, ale seš třeba teď v takovém nastavení, že přijde kapela, která řekne, tyhle máme jako dvojku a chcem natočit klip a ty jim řekneš, kluci, jako sorry, to si to natočte na mobil radši. Jako ne, že ale jako to by takhle... vyšlo líp, já si myslím, že by to byl jako lepší tah se to natočit tu chvíli na mobil. Nebo protože opravdu, když se nad tím zamyslíš, tak jakoby tam je ono to fakt, nebo je potřeba na to mít peníze, pokud chceš, aby to dělal někdo, kdo to umí a dělá prostě. Nebo já si, jako já neříkám, že to umím, ale rád si to myslím, že aspoň něco umím. A myslím si, že už jakoby to, že ta kapela se rozhodne místo toho, aby si to dělali sami, že přijdou za mnou, tak už nějakým způsobem můžu zaručit, že ten výsledek bude lepší, než kdyby si to dělali sami. Jo. Ale tohle to všechno, jakoby mě to prostě stálo jako ty focení koncertů zadarmo, jako psaní kapelám o to, aby se nechali udělat videoklip, jako sedíš u toho, přicházíš na to, když si kupuješ techniku, jakoby učíš se všechno možný. To znamená, ty z toho něco ideálně chceš mít, nebo takhle, jakoby můžeš to dělat pro kámoše, ale a zadarmo nebo za hrozně levno, ale to můžeš udělat jednou za 2 měsíce, protože to tolik práce, že prostě se to prostě že se to nedá udržet. Prostě. Jo, takže prostě nemáš problém odmítnout kapelu. Ne, to ne. Ale já je nerad odmítám. Já jenom spíš říkám, já hledám prostě jakoby, takový, jakoby, říkám, jako když mi myslím, že už mi dlouho nenapsal někdo, kdo by jakoby chtěl natočit videoklip za 2000. Nemyslím si, že lidi si uvědomují, že to jakoby něco stojí. A ono je to hrozně individuální. Jakoby, když za mnou přijde kapela a řekne, hele, máme prostě videoklip, jakoby snažím se kvůli jakoby technice, protože potřebuji vždycky to nějak dosvítit, mít nějaký prostory a tak jakoby nejít třeba pod nějakých, nevím, plácnu jakoby rámcově. To hrozně těžko říká, protože záleží individuálně na tom, co se točí pod nějakých 8000 třeba za to video. A to už je fakt vyloženě, že se fakt řeší, dobře, všechno skoro bude prostě zadarmo. Jo, protože prostě potřeba se dobře připravit, mít tam nějaký to technický zázemí a pak hlavně jakoby to, co totiž ty nenatočíš dobře, tak musíš odsedět u toho střihu. A to je tak, pro tu kapelu je tohle v pohodě, nebo tohle je ta věc, kterou jakoby je potřeba jenom dát, protože mi přijde, že to je stejný jako, že je to taková věc, kterou ty jako umělec musíš vysvětlovat vždycky, jakoby, ať děláš, co děláš, ať děláš hudbu, ať děláš jako video, ať děláš prostě nějaký vloženě, jako třeba maluješ, nebo já nevím co, nebo jsi grafický designer, tak jakoby těm lidem vždycky přijde, že to, co ty musíš vysedět, jako ten, který to dělá, není tak velký kus práce, jako, když se to, že, jako, ale ono dost často, jakoby zrovna u toho natáčení, mám jakoby fakt lepší to udělat prostě dobře a neřešit to tím střihem, protože to vloženě, nebo to jsem, jak jsem dělal ty low budgetové věci, tak jsem se pak strašně snažil to vždycky jakoby zachránit ve střihu úplně strašně moc. Jasně, já tomu rozumím. A strávil jsem u toho tolik času, že jsem si říkal, OK, takhle to nejde. To znamená, že teď jakoby tohle to se snažím nějakým způsobem vysvětlit vždycky, když s někým začínám spolupracovat, jakoby zjistit, jaký jsou teda ty možnosti, jaký jsou ty požadavky, zjistit, co je reálný udělat jakoby v rámci toho a pak se něco vymyslí. Ale když za mnou přijde nějaká skupina s nějakým budgetem, prostě, tak řekneme, no dobře, to je možný, co byste, jakoby, co byste s tím chtěli udělat, pak řeknu dobře, tak buď to je možný udělat úplně za tohle, anebo bude potřeba jakoby sehnat ještě nebo našetřit aspoň na tohleto, protože fakt bez toho to nejde. Protože zase, když se zařídíš plácnu, jakoby, kdybys měl prostě lokaci, herce,
všechno bys měl zařízený prostě zadarmo a bylo by to fakt super, ale neměl bys na to půjčit prostě třeba světla nebo kameru. Mm-hmm. Tak prostě punková verze toho je, že vezmeš nějaký jakoby divadelní světla od kámoše, co dělá stage, anebo vezmeš prostě nějaký halogenky z kůlny nebo něco a všechno tu práci, co jsi udělal, prostě úplně zahodíš tím, že to bude vypadat špatně. Mm-hmm. Prostě. Takže jakoby fakt, jako pokud jakoby to bude, znamená prostě 2500 za to jenom půjčit nějaký světla a do tohohle z toho punkově tvořeného je přidat, tak to zvedne prostě hrozně moc. No. A ono, když se potom díváš, nevím, a čím víc to dělám, tím víc se potom dívám na úplně jakoby profi věci a zjišťuju, že to dost často je prostě jenom o to, jako mít ohlídaný to, co se tam objeví a mít ohlídaný, že to hlavně vyprezentuješ dobře, nebo že to, že jak to je vidět na té kameře, to je v pohodě. A vidíš, že všechno ostatní, jakože ty kostýmy nejsou nic jakoby strašně drahý, jo, že ty kulisy jsou jako papírový, všechno. A když je to dobře nasvícený, tak to je v pohodě. Prostě. Já to mu rozumím. Hlavně přijde, že fakt jako lidi nevidějí tu práci za, jo. Jako řeknou si, jo, tak prostě se to natočí, jo, musíš tam dojet, pak se to poskládá, prostě, se to poskládá, no. Ale jak u toho focení, tak třeba u točí nebo i u muziky. Tam jako není fakt vidět, jako, pokud se v tom nepohybuješ, není vidět ta práce za a myslím si, že třeba spousta svatebních fotografů by pak řekla, no tak jako jasně, já se den plácám jako na svatbě, což taky je jako záhu, ale ještě další týden pak jako dělá nějaký postproces. No jasně, no. Jo, ono prostě samotný výběr fotek, prostě to je ta nejhorší práce a tam jako oblíbený pak jako smazat, to je nejlepší úprava. Takže tomu rozumím. Hele, ty jsi říkal, že koukáš na ty cizí klipy. Koukám, i když já teď koukám hodně na český klip. No jasně, nebo koukáš, no nebo takhle jsem se chtěl koukat, jestli koukáš vlastně na řekněme konkurenci. To určitě, mega stalkuju všechny aktivní režiséry na český hudební scéně. Od Radima Věžníka po různý hiphopový tvůrce, nebo takový, jakoby, že vím, že teďko hodně sleduju třeba sakra práce, no tak to je. Nepovedlo se. Nezvládám takhle multitaskovat. Já tady u toho totiž ještě nahrávám fotky na internet, protože se prostě nezastavím. Ale jo, jak se ptal, sleduju hrozně moc jakoby věcí. Sleduju tak různě, co mi přijde jedna doporučení na YouTube, ale třeba z českých věcí, to je teď hodně poslední dobou, jakoby koukám na... Sakra, teď to říkám. Já furt říkám, že to je moje tajemství. Ale docela poslouchám, tyjo, nebo poslouchám, spíš sleduju Milion Plus, tyjo, jak dělá věci. Yeah. Yes, pojď. Tady seš mezi svojima. Tady jsem trefil, tady jsem to nemusí studit. Což je fakt štipný, no protože já jsem to objevil třeba před rokem, úplně jsem čuměl, takže ty beaty jsou teda úplně fakt hustý. Takže ta flow je vlastně taky hustá. A pak jsem viděl videoklipy, jak páně, ty jsou taky hustý. A tak to sleduju a oni mají ty dva šikovný, jako dva fakt šikovný režiséry, který cokoliv, co udělají, tak se mi to prostě líbí. A to je Petr Simon a Jan Strach. A to je jakoby takový, na to koukám, říkám si, wow, tak takovýhle hezký videoklip bych chtěl. Jo. Mně se líbí, že ten Petr Simon dělá takový hezky filmový. To je v podstatě jakoby to, jakým směrem bych se chtěl ubírat. A zároveň jakoby ten Jan Strach je furt týpek, co to třeba strašně luxusně stříhá. Má to fakt luxusně nasvícený a je to taky jakože taky fakt dobrý. Takže bych chtěl být něco mezi nima dvěma, což je takový přání, jakože to, když uslyší někdo, kdo do toho vidí a poslouchá to, tak si řekne, to jsi teda debil. ale mě, bych chtěl, jako je to přání spíš. Mě to vlastně, když jsem hledal ty tvý videa, vlastně i překvapilo, že tam, protože jako člověk tě má jako trošku zajetýho, jako přesně breakdownovýho tvůrce klipů a tyhle jsem tam našel jako i fajn rapy. Jo, já to mám rád, no. Akorát, že bohužel se neznám s tolika lidma. Ale chtěl bych do něčeho právě proniknout. Teď mám nějaké jako věci, které, když dostříhám, tak si myslím, že to budu moc ukázat nějakému reperu a říct, hele, nech si udělat video, to jo. Nevím. Ne. Já jsem nechtěl najít ten klip, co mě teď poslední dobou bavil, to je od... No, jak je tvůj nejoblíbenější klip? Tyhle, tady to od Karla Grappa, to mě teď jako to vlastně vyšlo před týdnem a tady to mě baví, jak je to udělaný i ten
i ten song. To je dobrý, jsme se takhle jako trefili jako do podobného zájmu. Jo. Jaký klip máš nejradši? Hele, mně se nejvíc asi líbí od Nick Tenda 7, jo. Mm-hmm. To je právě od toho Petra Simona. To já jsem to prostě chtěl fakt v dobrou chvíli, já jsem se probudil ráno, vzal jsem nějaký debilní sen, měl jsem trochu debilní náladu, byl jsem takový jako srdíčkový. A pustil jsem si ten videoklip a úplně mě to dostalo, fakt jsem to nemohl půl dne dostat z hlavy, úplně jsem říkal, wow, to bylo taková atmosféra. Protože mě to připomíná, já jsem byl takový sídlišťový sídr jako malej, teď jsme bydleli v Krumlově, na sídliště normálně úplně na vrcholku kopce, kdy jsme tam chodili, skateovali jsme, rozbíjeli jsme auta, co moc dlouho stáli na stejném místě. A jako fakt, nevím, fakt mi to úplně připomíná takový ty, protože mám pocit, že tak jako když se koukám na nějaký, já nevím, já se strašně snažím, tohle přemýšlím, jak uchopit tu myšlenku, co se snažím říct, ale že vlastně mi přijde, že teďko jako poslední dobu je hrozně moc takový to, že se bere, že se lidi jako rozdělujou na nějaký jako lidi, kteří prostě přemýšlejí nad jako nějakýma principama prostě celkovýma, nebo přemýšlejí nad životem, nad tím, jak jakoby bys měl fungovat, aby to bylo třeba, nebo jak bychom my jako lidi měli fungovat všichni, aby bylo prostě udržitelné to, co prostě všechno děláme. A vlastně takový tenhle ten myšlenkový přesah. A hrozně se to dělí jakoby s lidma, kteří jsou prostě v uvozovkách, teď dělám uvozovky obyčejný, jo. Protože mi přijde, že jakoby takový, že je to ta Praha versus venkov v podstatě. Mm-hmm. A hodně, a já se nedokážu pomoct, já se vždycky přijdu, jakože tak nějak chápu, co říkají obě dvě ty strany. Obě dvě, a ani jedno mi nepřijde úplně mimo, protože jakoby zároveň na jednu stranu jsem si vždycky říkal, jako hele, stejně jednou umřeš prostě. Je to celý ten život je stejně pořád o tom, jakoby si to nějak užít, dokud tady seš. A zároveň jako chápu to snažit se o nějakou udržitelnost a zároveň úplně přesně chápu, jako když se někdo rozhodne prostě si říct, jako nebudu řešit nic jiného, než prostě to, co mám rád tady prostě na svém jako malém písečku prostě. No a mně přijde, že ten, jakoby zrovna ty kluci z toho Milan Plus, jak to, nevím, jako teď ty vole, vtipný, jako nevím, jak to přesně máš, ale že třeba právě přijde, že jsou hrozný pankáče, že to je přesně takový ten jakoby úplně neudržitelný způsob života, který jakoby hrozně vídám, jako když vyjedeš do nějakého, jako do nějaký periférie, úplně do nějakého, jakoby ani ne okolí Prahy, ale vyloženě, jakoby ten Český Krumlov je takový hodně malý město. A že jako vidíš, že tam je to přemýšlení prostě jiný. A já bych, jakoby, nebo spoustu lidí tady by třeba řekla, jakoby, že už je to, že jsou ty lidi burani. Nebo tak, víš co, když jako se fakt honí za holkama, strašně chlastají a fetujou. Já ti do toho skočím, sorry, že si teda použil to slovo burani, protože já jsem chtěl to nakousnout, jestli vlastně, jak jsi měl tu myšlenku, že si ty lidi chtějí užívat a tak, že vlastně jako většina těch kluků vlastně není z Prahy. A teď aby to nevyznělo, jako že lidi z Prahy... Já si myslím, že lidi z Prahy mají docela dobrou vlastnost jako říkat buran každému možnému člověku a myslím si, že lidi, jakoby, který by mohli být oslovený burani Pražákama, jsou taky hodně rychlí v tom říct, že někdo debilní Pražák a že nic neví. Takže si myslím, že tady je taky nějaký neporozumění celkový, ale co se mi hrozně líbí, že právě jako nějak, nebo mi přijde, že s tím, nebo s tím, že jsem vyrostl na tom sídlišti, jsem furt, tak nějak mám v sobě to, že bych chtěl taky jako dělat prostě píčoviny, jakoby, a taky jako mě nejvíc bavilo, tyjo, když jsme něco rozbili, ty vole, a když jsme, nebo nevím, a fakt jako, a taky mě úplně nejvíc bavilo, jakoby, strašně řešit, jako holky a všechno možný. A nějakým způsobem, jakoby, jsem už to třeba... A ty jsi se přistěhoval do Prahy kdy? Hele, ve 13. Že jsme, ale tak to bylo takový to, jak prostě jako najdeš. To jsou vyloženě takový odskolový věci, jako takový to, jak najdeš prostě podno časa, jak nějakého staršího bráchy někoho prostě. Že jo, a teď potom hrozně řeší, jako co tam je. A všechny tyhle ty věci my jsme tak jako projeli. A teď když se říká, no já nevím, mám z toho taky jako divný pocit třeba, když teďko jako... Když teď vzpomínám na co nebo protože jako děti strašně nepřemýšlíš o tom, co jako je za následek, nebo a tak, a prostě fakt děláš věci tak, jak ti přijdou impulzivně hrozně. A má to svojí, a je to podle mě součást toho, proč to dětství má takový kouzlo.
ale zároveň proč ty se nemůžeš chovat jako dospělý, jako dítě. A... Nebo jako můžeš, ale... Můžeš, ale pak... Ale to jako teď záleží, tam jsou pak dvě věci. Přesně ty následky. No. A druhá věc, jak na tebe budou koukat jiný, ač to může jim být úplně jako uprdele, tak jako je to tak, že pak ty lidi na tebe koukají, co děláš. Právě. A myslím si, že když se vrátíme k tý milion plus crew, tak si podle mě spousta lidí řekne, ty vole, co oni to dělají, jako. Jak vypadají, co dělají, jak se chovají. A na druhou stranu vidíš ty jejich koncerty, kde prostě mají natřískané sály. A Izo teď prostě dostal platinovou desku za Sbohem Roxano a vydělá mu to prostě prachy. Hmm. A je tam jako něco, co ty lidi zaujalo. Jako, a když to porovnám se svým včerejším zážitkem, já jsem byl včera na koncertu Pio Squad a na Zverinovi a Rufovi a tam bylo tyhle tak 50 lidí. Hmm. Což jako mě přišlo jako strašně smutný. Ne, že na milion plus chodí mega lidí, ale že jako tady jako nejsou lidi, jako přišlo mi to škoda. Protože ten koncert byl super, jo, a zase ty kapely mají něco říct, jo, jak Pio, tak Zverina, prostě ti furt mají něco předat, ať je to prostě generačně úplně někde jinde. Tak jako a jsme u toho, přesně o těch různých pohledech na život a na nějaký chování a tyhle, každý by jako má něco svýho. A jako fakt mi to trošku jako bylo líto. To bylo teda líto. To máš pravdu, no. Mně, protože ten koncert začínal ve 12 v noci. No, ale proto to je... jsem tam ne. Já jsem přijel ze sedmičky a koukal jsem se na sedmičce. Kolik bylo na sedmičce? Na sedmičce bylo hodně lidí. Ale kdo hrál na sedmičce? Hráli tam, křtili tam Burning Steps, svoji desku. A s nima tam hráli Krunk a Hopes. Jo, Krunk znám a Hopes znám taky. Hmm. Yes. Jo, Krank si točí klipy sami, že jo? To dělá Tomáš, podle mě. Jo, všechno. No. No. On je hustý docela, jo? On je takový jako multitaskující týpek. Furt ve všem. Tak. Tak co, jak to vypadá? Jo, už je to, hele, už je to, teď zrovna to koukám. Teď se to nahrálo. Strašně dobrý. Teď tady najdu Honzu Střechu. Zdravím Honzu Střechu, který měl včera ples. Teď před chvíli mi psal, že děkuje. Já jsem si to nepřečet, ale myslím si, že to bylo hned po tom, co mi napsal, jestli bych mu mohl poslat ty fotky ještě dneska, tak Honzo, posílám tě. A jo, takže ty vole, já se tam stejně neproklikám. Tam ještě si trošku jedna. Myslím, že ten důvod, proč přišlo málo lidí na Pio a Zverinu, bylo dost taky kvůli tomu, že se křtil ten... Ty vám byl to včera, co? No. Přece jenom... Jo. To repový publikum bude spíš... Ale tak to mohlo jít podle mě po Hektorovi ještě v klidu na to. Hektor taky začal kolem půlnoci. Jo. Jo, a mně přijde hlavně, že to... Že je takový jako nějak... Teď je potřeba jako lidem ukázat, hej, choďte ty na domácí věci hodně. Mm-hmm. A jsou taky cool. A to je podle mě jakoby část něčeho, co se třeba snažím udělat s těma videoklipama. Nebo nějak... Bych chtěl točit videoklip takový na ty breakdown, aby si lidi řekli, oh shit, to je vlastně mega cool, na to chceme chodit prostě, protože mi přijde, že to tím, tou vlastně strašnou, nebo přijde mi, že taková celková verze jako v kultuře prostě vůči česky působícím věcem a přijde mi, že je potřeba udělat prostě jenom, a je to kvůli tomu, že prostě máš spojený spoustu českých věcí s tím, že to je prostě neaktuální, nebo že to je prostě udělaný způsobem, který prostě není pro dnešního jakoby konzumenta, že jako posluchače, diváka, všechno, že to není nastavený úplně stejně jako ta světová kvalita. A prostě si myslím, že jediné, co je potřeba, je tak jako dát těm lidem pocit, hele, nepotřebuješ chodit na skupiny z Ameriky, abys dostal prostě libovou, nebo nevím, super zpěvy a super solíčky a všechno, protože určitě. Tady jsou lidi, co to dělají prostě. Akorát tak nějak dát to dohromady. Hele, a já si myslím, že by je potřeba dělat ty věci kvalitně, protože na druhou stranu jako v té době, kdy teď vlastně každý má ten telefon, který umí fotit, točit, tak víceméně já to třeba vnímám při focení, kdy ty jdeš na koncert, uděláš, já nevím, klidně i do druhého dne fotky, ale na druhou stranu ty máš během ještě toho koncertu fotky z koncertu na Instagramu, na Facebooku.
a ty kapely víceméně pak vezmou první fotku, kterou někdo ohashtagoval na Instagramu a šoupnou si ji na profil. Hmm. A tím to končí. A jasně, ono pak ty fotky, třeba když je uděláš dobře, nebo video, tak samozřejmě ono se to pak dostane mezi lidi. Ale o to víc tě to vlastně nutí ty věci dělat pořádně. Ať je ta kvalita, ať jde ven, jo, že prostě ta Insta, ta rychlá věc, která jde na internet, jako dobrý, aktuálně fajn, ale ukažme to těm lidem i fakt, že to jde pořádně. To je pravda, no. Mně přijde, že hrozně, nebo někdo to má hrozně vymakaný. Či, jakože fakt cvaknu na ty mobily, fakt někdo umí na ten mobil fotit fakt dobře. Jakoby na ten Instač si hodit prostě fotku z mobilu, která prostě vypadá dobře. A potom to vidí lidi, kteří už nemají takový dar, to jo. A pak prostě, mně přijde, že to není úplně špatně, si dávat třeba jakoby mobilní fotky na Instač a znám jakoby profily, kde to prostě lidi dělají úplně. Jo, to určitě. Ale je to prostě, no přesně taky nějak jakoby trošku se snažit jakoby počkat si na to, že to je prostě dobrý, no. Nebo na ty dobrý věci, protože fakt jakoby tohle, to přesně to, co říkáš, totiž jakoby hodně vnímám taky, no, že vlastně dost často jakoby ty fotíš fotky a já musím prostě poslat druhý den, protože když je nepošlu druhý den, tak už prostě použiju něco z mobilu, co vyfotila něčí přítelkyně na to, aby poděkovali a pak už prostě se nestane. A já to chápu, ono zase jakoby dokdy, jako ty fotky z koncertu, pokud to není fakt mega koncert, jsou relevantní prostě krátkou dobu. Prostě, jo, no, tam je fakt jako životnost tak dva dny. Hmm. A jako já třeba v tohle se mi líbí jako třeba využívat ty stories, kdy prostě fakt tam dáš tu aktuální věc, ale do toho feedu třeba dát jako ten kvalitnější obsah. Jo no, to ale, přijde v pohodě. Ale jako má to každej jako nastavínek a některým kapelám nebo interpretům je to více než šumák, tam prostě něco plácnou a je to. Na druhou stranu někdo si na tom zakládá a má ty profily hezký a vlastně ani jedno není úplně špatně, pokud ta kapela vlastně těm fanouškům jakoby něco dává, něco vrací a přesně, jo, tak prostě tam budeme lehce mázlá fotka, ale jako fajn, lidi byli jste skvělí a díky a zase někdy. Jo, to já si myslím, že teď nás čeká ještě spoustu různých formátů, které se objeví během pár let, ty tak jako osvěžejí dobře tuhle možnost té prezentace. Ale je to o tom, jak si to každý rozmyslí a rozhodne se to udělat. Takže třeba fotky ze včerejšího koncertu ještě nemám, ale na druhou stranu... Tak to já jsem zrovna poslal. Jsem tam byl, a ještě ani to... Jo, včera v noci v autobuse jsem aspoň trošku promazal. Ale zase na druhou stranu jsem tam byl jako jediný fotograf, tak... Jo, tak se dobrý, máš to uhlídený. Mám to uhlídený, jo, vlastně ještě tam někdo byl, ale na druhou stranu ono, že jsem tam byl jediný fotograf, víceméně nemusí nic znamenat a ač to třeba nazdílím to album pak do té události, už to někoho nezajímá, protože těm lidem ty notifikace lítají na tom Facebooku a tak rychle, že prostě některé věci už nekoukáš. Jako. Já taky už nekoukám na půlku věcí. Mně přijde třeba 80% oznámení, které mě nezajímají jako vůbec. Jsou to takové ty různé aplikace a seskupený oznámení. To je nejhorší, jako když že to neřekne nic přímo a ty to musíš rozkliknout. To vůbec nedám. To jo, páni, pojďme tam strčit nějaký něco ať se trošku oživíme, ať furt nemluvím jenom o věcech, ve kterých se zamotávám, protože to je úplně ale všechno. Ale ten díl je o tobě, takže. To je to o tobě a hlavně jako pokud začneme mluvit o něčem my, tak se zamotáme do toho my. No, jako expertky. Hele, tak... Probrali jsme Instagram, takže zase máme Instagram, lidi. Úplně najdete to strašně jednoduše, Praotec a Zlosin. Víceméně všude, kde zadáte Praotec a Zlosin, bychom měli vyběhnout, kromě vyhledávání na Google a asi Seznamu, protože tam jako fakt nás furt jako dostává Praotec Čech, no, tam jako máma lepší SEO, no. No, tak možná můžeme přistoupit k nějakým takovým jako otázkám doplňujícím. Klidně. Dal bych nějaký doplňující otázky. Bych tady nechtěl znít, jakože třeba
Spěchám, ale ještě dneska večer fotím, takže se musím rychle zastavit doma. Co fotíš? A fakt spěcháš? Rapový koncert. Fotíš za rap dneska? Hele, něco v Šapo, něco, co pořádá Honza Střecha. Ahoj, Honza Střecho, po druhé. Právě jsem ti poslal ty fotky. Co dneska v Šapo? Ale vůbec nevím. Já vím, že tam někdy... Víš nějaký interpreta aspoň? Co tam bude? Ne, vůbec. Okay. Já vím, že někdy v Šapo má být ten recept, jak jsem ti posílal. A ne, jsi to zaregistroval, takový český odraz Ghostmana. Jo, mega, on je hrozně dobrý. Já jsem teďko nedávno koukal, že on má nějaký, teď vydal klip, ne? To je asi před týdnem. Yes, přesně. Jo. To moc dobrý, ty vole. Je to... To mě docela jako... Já jsem asi přes ten právě, protože sleduju někoho, kdo točil ten klip, tak vlastně pak jsem si říkal, já se na to musím kouknout, co to je a fakt mě to baví. Takže dotazy, jo. Tak já se zatím třeba mě napadlo se zeptat, s kým by si chtěl spolupracovat v rámci třeba české scény a s kým by si chtěl spolupracovat v rámci všech scén. Ty jo, hrozně bych, to je těžký, v rámci všech scén já bych chtěl dělat, no nevím, já bych hrozně chtěl spolupracovat, já vlastně spolupracuji s kýmkoliv, kde má jako dobrý přístup k tomu, že se jako fakt chce dělat něco hustýho. A chápe, že to prostě není úplně easy, protože co třeba nemám rád, je, když mi někdo jako uprostřed natáčení říká, že je unavený, že to je náročný. Říkám, nekecej, to fakt. Já se to, nebo, no mám fakt rád, když někdo jakoby dobře spolupracuje. Třeba teď jsem točil videoklip s Anthems, který byly úplně skvělý, to jo, a fakt jsem si říkal, to jo, jako dostat lidi s takovým přístupem je fakt dobrý. Mm-hmm. Stejně tak jako vlastně všichni, s kým jsem poslední dobou pracoval, tak byli jakoby skvěle nadchnutý, ale to protože já si dostatečně jako ujasním, že to je to, co je potřeba k tomu to dělat. A s kým bych chtěl spolupracovat na české scéně? Já ani nevím, já bych chtěl dělat s těma Milan Plus něco. Ne, asi bych chtěl bych prostě s kýmkoliv, kdo má nějakou vizi. No, přijde, že prostě je důležitý se potkat prostě, protože já bych rád dělal spoustu různých vizuálů, takže je hrozně těžký jako říct, co přesně, ale aby to prostě furt bylo zajímavý. Těžko říct, aby to bylo taky ideálně něco, kde se dá to dělat jako normálně nějakým způsobem udržitelně. No. Jakože na to fakt prostě jsou prostředky. No. To je něco, co bys nedělal? Něco, co bych chtěl dělat. Ale asi bych nikdy nemohl dělat věci tyhle, jako jsou takový ty Dimitry, jako takový ten klasický českometal, tak to fakt, to bych třeba nedal, protože vím, že to všichni hrozně berou vážně a já bych nedokázal jako v tom jet s nima, nebo tak nějak jako přijdeme v pohodě, taková ta hardkorová poza, když jsem hustý, volný, jako všechno v klidu, a když už se někdo jako pomaluje nebo hodí na sebe masku, a potom jakoby je, a nebo ani i bez masky, i když jenom si vezme ty lenonky a myslí si, že a pak se pak všude chodí a dělají, jak jsou hrozně tvrdý. Slipknot, ty jedou v maskách nebaví. A tyhle nejde špatně. Ale jasně, ale tam, nevím, tam asi mám, hele, já si dost často přemýšlím o tom, jestli třeba to, že že máš češtinu, jakže ji rozumíš úplně a angličtinu, že ji rozumíš jakoby až tak sekundárně vlastně, že jsi zvyklý dřív jí poslouchat a pak jí překládat vlastně. Tak jako vždycky přemýšlím, jestli třeba Slipknoty nemám rád jenom kvůli tomu, že je poslouchám jako český posluchač furt, ale kdyby zpívali česky, jestli by mi náhodou nepřišli dost kabátový. Ale ne, přijde, že takhle, když ta hudba je v pohodě, tak je to v klidu. Akorát, že prostě nějakým způsobem vůbec nesedí takový to... nebo protože všechny tyhle ty velký český rockový kapely, které prostě jsou obecně prostě v kabáto kategorii, tak se prostě mluví se o tom, jakože jsou to velký kapely, ale ta prezentace je prostě hrozná. A mě to úplně deprimuje, nebo já je viním za to, že prostě lidi nesnášejí české věci prostě, jako protože prostě vyloženě ten jakoby polo dobrý prostě produkt prostě, který prezentuješ jakože to je nejlepší prostě, tak to je přesně ten problém. To je jako proč já mám hrozný problém s různýma jakoby velkýma věcma, ať už je to prostě nevím, od Krištofa až po Tomáše Kluse a všechny tyhle věci vlastně v podstatě, kde vidíš, že to, nevím, mně přijde, že to možná asi, že to asi mělo, nebo
jako všechny tyhle ty věci měly nějakou myšlenku a to, jak oni teď jezdí za festiák, na festiáky a tak, tak to určitě není jakoby nic originálního, nebo není to nic, co bys ty potřeboval znovu ukazovat lidem. A kvůli tomu, že tady tolik takovýchhle věcí, které se tak jakoby hezky drží to místečko, tak prostě nevidíš vůbec nic novýho mladýho jakoby vylejzat ven jakoby, na spoustu věcí. No. Ale jakoby pak jsou zase místa, jakoby, kde oni jakoby třeba jako i ty vím, jak je to, vím, že jakoby ten, to jako z té sponzorské stránky není tak cool, ale třeba jakoby ty Colors of Ostrava jsou v tomhle tom strašně dobrý festiák pro mě, protože tam vždycky jako vidím kapely, které jsou český a které vůbec netuším, jako já na Colors of Ostrava jsem byl třikrát zatím kvůli tomu, že právě jsme tam hráli s cirkusem vždycky, ale nevím, vždycky jsme tam procházeli, já netuším nic o programu prostě, ale objevím tam spoustu kapel, které jsou tuzemský, jsou malý prostě a jsou něčím hrozně zajímavý. Jakože fakt si někdo dá práci s tou dramaturgií a naplnit to jakoby novejma věcma prostě, no. A dost to potom je to sice na úkor toho, že ten line-up nepůsobí třeba tak atraktivně, ale vlastně když tam potom dojdeš, tak zjistíš, že to je parádní. A přijím, že to takovýhle tohle z toho... To je na druhou stranu, ač to nevypadá jako atraktivně, tak to jako oni jsou každý rok jako víceméně vyprodaný a je tam jako několik desítek tisíc lidí, takže jako... Protože ty to, lidi, co tam jdou, tak to, už vědějí, že to prostě má, funguje no. Takhle, jako, že ty tam jdeš na něco, co úplně přesně nevíš, znáš pár interpretů, ale víš, že prostě je to dělaný s nějakou vizí zase a je to super místo prostě. A zase jakoby, nevím, přijde mi, že kdyby ti někdo řekl jako... Když jsi začal chodit na koncerty, že by, že hele, představ si, že bys jednou chodil jenom na kapely, který už znáš, jako je. Kdyby si řekl, co to je, no, proč bych to dělal, že jo, když chodím na koncerty, abych objevoval kapely. No a přijím, že dneska jako hrozně lidí chodí už na kapely, jenom co už znají. Jo, to, říká, to jsem jako, chtěl proč? Říct, že jako, ale jako to vnímám dlouhodobě, že jako samozřejmě, když jdeš na něco, co znáš, je to osvědčená kvalita. Ale mě přesně bavilo jít na koncert a chodil jsem na koncerty tím pádem sám. Že jsem chodil na úplně neznámý kapely. No a objevuješ prostě. A prostě některý jako byli super, některý prostě super nebyli, ale bylo to přínosný. Jako navíc potkáš lidi, já jsem si vychytal nějaký focení, teď třeba jako když byla kapela, kterou jako znalo málo lidí, tak tam bylo i mý lidi, tak mě se líp fotilo, protože tam nikomu nepřekážíš. Přesně, přesně. A jako mělo to co do sebe. Ale já bych teď uhnul od muziky. Co kdyby tě nabídli točit reklamu? Ale do toho bych šel klidně. Protože si myslím, že reklamy jsou fakt jako příležitost udělat něco fakt hezkýho. A já nevím, dost jako... Já nevím, jak moc... No, jedna věc jsou reklamy, které na tebe skáčou v televizi, což je jakoby hodně jako jeden typ reklamy. Jakože prostě produktovky prostě. Ale dost často máš potom ještě takový různý reklamy k nějakým jako Super Bowlům nebo k takový ty velký akci. Nebo prostě takový ty jakoby víc, že máš trošku víc času prostě, můžeš něco vyprezentovat nebo uděláš prostě nějaký promo spot prostě k nějakému výročí jakoby z té firmy nebo něco takového. A tady v těchto věcech, jako já jsem to nevěděl do té doby, než jsem jakoby se k tomu trošku dostal taky, jako s foťákem, protože občas dělám nějaký behind the scenes a tak. A nevím, jakoby zjišťuju, že fakt jsou, jakoby, že ta reklama může být kolikrát jako film. On to je takový, vlastně víš, jak si občas říkáš, že videoklipy jsou třeba mnohem víc cool než filmy, no tak vlastně reklamy jsou jako takový víc filmový tohleto. Jakože vlastně videoklip furt musíš mít tu hudbu a skupinu, ale a ta reklama přesně jako hraje na ty stejné věci, potřebuje tě v malém čase mega chytnout, musí to být strašně dobrý a musí to dokonce vypadat ještě líp, než na co jsi zvyklý, protože to no, má jasně, prodat to je něco to hlavně jako tam výjimečný. Fakt prostě. Málo času tam, jako no, jsi jako a jakoby, na minutě a půl třeba. Právě, přesně. A právě vzhledem k tomu, jakoby, nebo ta tíseň časová vždycky jako vyžaduje nějakou kreativitu, že jo? A teď jakoby já zjišťuju, že spoustu těch reklam jsou jak technicky, tak výpravně, nebo prostě skvěle udělaný. Jako tady v Čechách máme skvělý režiséry reklamní, že jo? Že tady, teď jsem nedávno, jakoby, nevím, týpek, co točil Pustinu, že jo? Ivan Zachariáš. No. Tak ten točí reklamy, které jsou úplně perfektní, jako vždycky jako máš pocit, úplně prožiješ ten příběh jakoby od začátku do konce. Takže nevím, myslím si, že to je třeba věc, kterou bych určitě chtěl dělat. A hlavně je to takový dobrý, že máš dost času a dost peněz na to udělat to pořádně prostě. Jasně, ty reklamy většinou bývají docela dobře nabudžetovány. No. A tam jde, ale oni jsou prostě nabudžetovaný tak, aby ty lidi, kteří tam jsou, tak aby to dělali s tím, že
teď máme zaplacený vás na to, abyste udělali tuhle práci dobře prostě. No. Jo? A takhle by to mělo být všude, ale nebo s čím to, co děláš, protože jakoby pakli, že chceš dlouhodobě po lidech, aby dělali něco prostě, protože je to ze srdíčka, tak, tak jakoby nemůžeš se na to spolehnout. To znamená, že není možný to vlastně posunout dál, než než z nějaký kamarádský úrovně. No. Trošku. Což je no, věčný boj. Jo. Super, hele. Já bych to asi pomalu směřoval ke konci. Mm-hmm. Přesně, klidně. Musím teď vystřelit. No, já vím právě. My ti chcem strašně moc poděkovat, že jsi přišel za náma, že jsme si tady krásně pokeceli. My si asi budeme se tím pádem nakoupit ten vyšší tarif na podcasty, aby se nám to tam vešlo. Tím nebo pádem... uřízněte nějaký zmatený keci. No já myslím, že když uřízneme zmatený keci, že jako toho materiálu je dost. A já bych ho zase nechtěl úplně moc řezat, protože tady padlo spousta skvělých věcí. Každopádně možná je na čase otevřít asi otázku Patreonu. Otázka Patreonu? Ne. Ty jo, vidíš, ty jo, to je na dalších 5 minut. Ale každopádně Patreon je víceméně web, kde máš svý patrony, který, když, já nevím, třeba točíš nebo fotíš a potřebuješ na to svoji práci nějaký prachy, tak ti lidi dávají. Jo? Je to, že jsou tví patroni, to znamená, že ti třeba přispějou na to, aby si mohl koupit prostor na ten podcast, jo? Nebo tě s něčím podpoří jakoby finančně s tím, že je to od nějakých $2 vejš a ty jim za to dáváš něco samozřejmě naspět, jo, to znamená za dolar někoho prostě pozdravíš v podcastu, za $2 dostanou epizodu třeba o den dřív a takovýhle věci a tobě to může pomoct jako autorovi, umělci a možná... Víš, to je zajímavý koncept, to je dobrý. Můžeme. A jako už to začínají používat na to... Z Ameriky vlastně s tím začali, ale už to používají i lidi tady a víceméně je to o tom, že ty řekneš, když mi dáte $2, tak já ušetřím za kafe, ale můžu za to udělat něco kvalitněji pro vás. Takže to pomalu začneme asi tady to řešit. Takže kdyby nás chtěl jako někdo podpořit, tak budeme rádi. My jsme to tady zmiňovali minule, že se některým spoluprácím nebráníme. Samozřejmě připomínáme, potřebujeme pro Jáchyma střihače, přepisovače a copywritera. Takže... Přesně, prostě nadšený lidi, který baví řešit internetové věci, protože Jáchyma to vůbec nebaví. A hrozně by to potřeboval. Takže řešit. Víceméně potřebuje peníze a lidi jako všichni ostatní, ale já jsem úplně uhnul, no to je přesně ono. Přesně, ale lidi stačí. Peníze se vždycky vyřeší. Tak dobrý, tak nám by stačily peníze Jáchymovi lidi. Jo. Máme to krásně rozdělený. Vám děkujeme určitě za pozornost, kdo poslouchal až sem, tak jste skvělí. A určitě sledujte naše sociální sítě Jáchymovo sociální. Jsi tam aktivní nějak? Jo, jako... tak nějak jednou za čas, když začnu něco dávat, začněte mě... Když já si můžu mít tu prosbu, tak mě začněte sledovat a počkejte si, až tam začne něco přidávat nebo něco. A když to začne, tak to hrozně lajkujte, protože já to vždycky přidávám, dokud vidím, že mi to lidi lajkujou a pak už mě to nebaví. Nebo, takže určitě jako, třeba ani nebudu potřebovat lidi extra, třeba prostě se to naučím sám, když to budete lajkovat a sledovat. Jo, díky. Tak jo, díky moc a... Budeme se těšit na další epizodu, na vaše reakce, na vaše připomínky a za mě je to všechno už. Díky. Já musím taky poděkovat, díky moc Jáchymovi, že dorazil. Není vůbec zač. Bylo to úplně skvělý, těšil jsem se na díl s hostem, stálo to za to. Doufám, že nám prominete, že to je delší, ale za mě by to prostě nemělo cenu to zkracovat, dělat na sílu hodinový podcast s... polovinou toho, co tady bylo řečený, by bylo škoda. Ale já si myslím, že až se jednou naučím mluvit, tak to můžeme klidně vyzkoušet znovu. A možná se to i povede narvat do hodiny. Ale nevěř tomu. To ti říkám rovnou, že pokud bychom si dali jedno téma a o něm se bavili, tak se do té hodiny a půl možná vejdem.
ale jsme to chtěli mít pestrý, protože víceméně ty seš takhle pestrý člověk. To... No. Oh. Takže... Ne, já si to hrozně vážím taky pozvání sem tyjo, a takhle jako mluvit. Že mě někdo nechá mluvit o tom, co dělám, tak to mě přijde strašně vtipný, protože já vůbec nevím, nikdy ani pořádně co dělám častokrát, nebo jako vždycky do toho, já to dělám prostě, protože to chci dělat. A je hrozně super vidět, že se o to někdo zajímá. Dělal s tebou někde rozhovor někdo už? Dělal jsem jednou takový jako trošku rozhovor pro časopis, pro který jsem i fotil. Ale to bylo psaný, takže to bylo ještě úplně jiný. Tam někdo jiný se postaral právě o to, že moje věty dávaly smysl, když byly na papíře. Tak jo. Skvělý. Díky. A příště naslyšenou. Těšíme se na vás. Jo, přesně, já se taky těším.